Potom, co jsme s Diamondem porazili zlou ledovou královnu, jsme si mysleli, že máme vyhráno, což se ovšem ukázalo jako velký omyl. Když ledovce roztáli, osvobodili jsme tak desítky uvíznutých lodí. Jejichž posádka během královniny tyranie přišla o rozum a nyní se volně plavili po moři a ničili vše, co jim přišlo do cesty. Jenže to zdaleka nebylo všechno. Pod ledem se skrývaly daleko horší věci, jako například tito threšři, pradávné rybám podobné stvůry, které jsou sice slepé, ovšem svými sonary zachytí i ten nejmenší pohyb a Bůh pomáhají tomu, kdo se ocitne v jejich čelistech. Dále jsou tu mořské pany, věčně lačnící po lidském mase, motýlí levajatoni strážící tajemství prastarých podmořských civilizací, kteří každého, kdo by se jim pokusil přiblížit, rázem usmaží na prach. Hluboké vody obývají obrovští mořští hadi, z kůží tvrdší než ta nejlepší ocel. A říká se, že v těch nejtemnějších vodách sídlí samotný ďábel. Dámy a pánové, vítám vás u videa Přežil jsem 100 dní v Bermudském trojúhelníku. Já a můj mladší brácha se v tomto extrémním prostředí pokusíme během následujících 100 dní přežít. Naším cílem je porazit všechny pirátské kapitány i s jejich monstry, objevit pradávné a dávno ztracené poklady a konečně tak jednou provždy toto bohem zapomenuté místo osvobodit. Jak jsme si s tímto nelehkým úkolem poradili, zjistíte, pokud dokoukáte celé video. Nejprve ale dejte like a přihlašte se k odběru, protože podobných videí jako je tohle mám v plánu ještě opravdu spoustu. No a teď už se jen pohodlně usaďte a sledujte, protože jsem přežil 100 dní v Bermudském trojúhelníku a tohle se stalo. Jakmile ledovce roztáli, doslova jsme ztratili půdu pod nohama a se všemi těmi těžkými věcmi jsem neměl dost síly se udržet na hladině. Když mě moře vyplavilo na břehu ostrova, uslyšel jsem zpozdálý křik. Pomoc! Pomoc! Co se to děje? Pomoc! Kdo to je? Co to je? WTF? Utíkej, utíkej! Co to sakra je, kámo? Byl to nějaký další trosečník, kterého nahánila tlupa těchto skřetů. Honem rychle k té budce! Musíme do vody! Ty kráso! Honem rychle, rychle, rychle! Vypadá to, že neumí plavat. Rychle jsme skočili do vody a odplavali k nedalekému ostrůvku. Zuno byl zrovna na útěku ze zmrzlého království. Ovšem, když ledovce potom, co jsme zlou královnu s Diamondem zabili, začali roztávat, stalo se mu to samé, co nám, a skončil na tomto opuštěném písečném ostrově. Vzhledem k okolnostem jsme se rozhodli spojit síly a začali těžit dřevo z malinké budky, která na ostrově stála. Jenže, jak se ukázalo, tahle budka už svoje obyvatele měla a ti z toho rozhodně nadšení nebyli. Co to je? Co tady máme? Aha, WTF, tam někdo je? Nějaký další trosečník nebo? Halo? Co to je? On se tam točí jak vole káča. A kam leze? Brácho, to... Jo, jedno hapko, kámo, zdrž, děláš randu, jsou tady dva, to jsou nějací piráti asi. Budka patřila zbloudilým námořníkům, tam se spojnou další, ale ne. Další. Sakra. Rychle jsem zablokoval žebřík do budky a společnými silami jsme námořníka přemohli. Dobrý, je to zaděláno. Nice. Do něj, pojď toho dáme, dostane chorošem. Bacha. Dobrý, je mrtvej, nice. Teď ovšem bylo potřeba zničit jejich spawner, a tak jsme se vystavili nahoru a takticky se s námořníky vypořádali. Jo, přesně, nice, paráda, teď to zničím. Yes, mám to. Nice. Tak pojďme do nich. Teď musíme domlátit. Další. Pěkně, další, yes. Poslední. Jo, nice. Yes, je po nich, let's go. V truhle byly nějaké základní věci a jelikož venku řádila silná bouře, rozhodli jsme se první noc v budce přečkat. Ty kráso. Jo, tak ten byl velký, ale... Ráno, když přestalo pršet, nás ovšem trápil nedostatek jídla. Hele, šnek. Dá se žrat šnek? Nedá. Nedá. Museli jsme doplavat zpět na velký ostrov a na jeho pobřeží jsme si všimli pár krabů. Tady jsou nějací kraby, to by mohlo jít jíst. Hele, co to je? To bychom mohli sníst. Nějaká mušle. Tak pojďte. Bone meal, aha. Jo, hele, ono to štípe zpátky. A sakra! Ty krása! Já mám 1,5. To si děláš srandu, že nás zabiju kraby ještě. No, tak to je blbý. Hele, nemůžu plavat. Dobrý, mám ho. Yes! Maso! Jo, mám ho. Další. Kámo, koukni pod vodu, co to je? Ale o to nějaký obří krab úplně. Když se nám podařilo sehnat trochu krabího masa, natěžili jsme si z palmy nějaké dřevo, vyrobili krumpáč a hned zamířili pro kámen na výrobu pece. No a konečně jsme se mohli trochu najíst. Haha, no to už je něco jiného. Naše radost ovšem netrvala dlouho, protože ti skřetí, kteří ostrov obývali, si nás velice brzy všimli. Hele, tady je nějaký velký. Zkusíme ho. Počkej, já se potřebuji. Jo, pozor, ti skřeti jsou zpátky. A sakra. Ti skřeti, pozor. Tak pojď. Do nich. Yes, mám ho. Můžeme tady s tím velkým. To je za Šreka. Ty vole. Ty kráso, kam tě odhodil. Bacha, tě nezabije. Počkat, mám třiápka, Dobrý, mám ho, Daš troll. Tak pojď, Jo, ty krás, kámo. Mám ho, Nice, super, něco padlo. Nějaký skrepy, ale já nevím, co z toho dělat. Nějaký blok jenom. A tam je těch skřitů hrozně moc, jo. A sakra, to je ten odhazující, bacha. Jo, zase zdrhá. Jo. Low, určitě už je, musí být low. Nice. Mám ho. Jo, půl hápka. Rychle jsem snědl zbytek krabího masa, ovšem potom z lesa vyběhl jejich čaroděj. Jo, to je nějaký ten čaroděj, Natálce mu dvě. Počkejte, já zabijím ještě toho. Jo, jednoho mám, Mám ho, nice. Mám ho. Dobře mi, kámo. Teďka. Bacha, záda, utíkej. Dobrý. Rychle, pojď. Dobrý. Nice. Jo, mám nějaký zuby z něho. A další tady je. Dva jdou. Mám jedno a půl hápka. Jo. Nice. Další. Nice, pěkně. Byli jsme teď na tom doslova hůř než na začátku a do toho se přidala další silná bouře. A tak jsme prostě pobrali vše, co jsme měli a zalezli se schovat pod povrch. What the fuck? Co to je? Na mě tady jde něco z vody. No utopenci ještě. Zombíci. Děláš srandu. Hej, jdem se normálně zakopat. Pojď tady do té díry, kde jsme kopali. Jo. Tady. Jdem všechno, pojď. Tam jsem zjistil, že z těch skřetích zubů se dají vyrobit celkem zajímavé věci. Ovšem naší prioritou bylo momentálně najít uhlí, abychom vůbec něco viděli. Místo toho se nám podařilo najít platinu, což je o něco lepší než železo. Každopádně potom se nám omylem podařilo prokopat k té podmořské ruině. Co to je? Něco slyším. Co to je? Ale co to je za zvuky, kámo? To zní hodně nebezpečně. Počkej, já se jdu podívat z vršku. Uvnitř té ruiny očividně něco bylo. Každopádně vzhledem k našemu vybavení jsme se to prozatím rozhodli odložit. Brácha nám oběma vyrobil železné krumpáče a já následně vyrobil z těch skřitích zubů meč. Nakonec se nám podařilo nějaké uhlí sehnat. A tak jsme vypekli, co jsme našli a s východem slunce vyrazili zpět k povrchu. Zabili jsme pár skřitů, které jsme na pláži našli a po vyrobení štítu a nějakého brnění jsem vyrazil na lov těchto obrovských krabů. Jo, mám ho, mám kraba. Ta krabí noha ale nedávala vůbec nic a k tomu všemu z lesa znova vyběhly skřeti. Naštěstí ale oba zapadli do nějaké díry, takže bylo celkem jednoduché se s nimi vypořádat a mohli jsme tak pokračovat ve schánění jídla. Z jednoho utopence padlo toto kamenné ostří, které se později bude velice hodit, každopádně proteď byl mou prioritou lov těchto obrovských krabů a to všechno jsem dělal s půl srdíčkem. No a čtvrtý den ráno mi došlo, že vlastně celou dobu máme hromadu jídla přímo před nosem. Jo, chaluhy! Kámo, teď my celou dobu můžeme jíst chaluhy. Co? Oni se dají upést přece. A jo? Ježišmarja. Ježíš, my jsme odborníci, fakt, to je. Teď, když jsme se konečně nějak postavili na nohy, bylo potřeba vyřešit ten skřetí problém. A tak jsme vstoupili do hustého lesa. Opatrně. Jeden už jde. Krásu, co tady zběhá. Plánem bylo celý ostrov odlesnit, protože se skřetí spawnovali především ve stínu. Yes, tady jsou ovce i kuře, nice. Našli jsme tam dokonce i pár zvířat. Ovšem naše radost netrvala dlouho, protože si nás skřetí velice brzy všimli. Ale tady jich je dost. Dobrý. What the fuck? Utíkej rychle pryč. Utíkej pryč. Pojď na pláž. Já tady mám celou tu sobečku. Mám ho. Další mrtvej. Tak pojď. Jsem nezdrhneš, kámo. Mám ho. Dobrý. Další dva tady jsou. A sakra. OK. Co se to děje? Tady se rozbil meč. Dobrý. Mám ho. To už nadám. Jo. Aha, tady je kouzelník totiž velký. Já nic nevidím. Mám ho. Já jsem oslepený. Jo? Nice. Se skřety jsme bojovali až do noci a do toho se z písku na pláži začaly vynořovat tyto věci. Co to je? What the fuck? Jaká koule? Další. Au. Každopádně se zdálo, že ohň bude ta nejrychlejší cesta ostrov odlesnit. A tak jsem vyrobil zapalovač a začal podpalovat všechno okolo sebe. No a pátý den ráno se nám konečně podařilo všechny skřety vymlátit. Ostrov byl nyní náš. Teď, když jsme měli bezpečnou základnu, jsme se rozhodli jít prozkoumat tu podvodní ruinu. Ok, jdem tam. Někdo tam uprostřed stojí. A jo, to tady fakt někdo je? Co to je? Mám meč? Jdem do něj. Nice. Máme ho. Jaká... Ukaž, co tady měl. Já se utopím. Rychle nahoru. Sakra. Ty krás. Dobrý. Beru všecko. Aha, tam nic není, to si děláš srandu, ne? V truhle k našemu překvapení nic nebylo. Každopádně tam byl tenhle potion. A mě samozřejmě nenapadlo nic lepšího, než nám ho hodit na hlavu. Prokletí moře na 3 minuty, tak to zkusíme, ne? Prokletí už jsme dost. Aha. Jo? Aha. No, tak, beru zpátky. To si děláš srandu. Tak, to jsme udělali pěknou blbost. Tohle byl nejhorší nápad, co nás reálně mohlo napadnout. Co to je za efekty? S těmi efekty nešlo dělat doslova nic, a tak jsme se prostě na všechno vykašlali a šli rybařit. To je pohodička. Konečně chvilku relax. Já jsem chytil dřevo. O, já jsem chytil lockbox, krabičku nějakou, ukáž? Glowstone dust. Já si si dám zlatou čáru, ty vole. Za celý den se nám podařilo nachytat celkem dost ryb, a tak jsme je nařezali na filety a dali péct. Šestý den jsem postavil takovou menší ohradu a dovedl do ní všechny ovce, které na ostrově byly. No a potom se bráchovi stalo tohle. Co jsi udělal? Kde seš? Já jsem našel rotten egg, tak jsem to hodil na zem a mě se spawnula nějaká... A jo, co to je za kuře, ty kráso? Tak to je tvoje kuře teďka. Jo, is following. Jo, oh my God. A tak jsme měli prvního kamaráda. Pořád jsme ale nevěděli, kde to vlastně jsme, a tak jsem začal se stavbou lodi, abychom zjistili, co se v okolí nachází. Jenže řekněme, že lodě nejsou úplně moje silná stránka. What the hell? To je hrozný, kámo. Při druhém pokusu jsem použil dřevo s palem a také to černé dřevo, které se mi předtím podařilo ulovit. A tentokrát už to konečně začalo vypadat jako loď, jenže jsem to stavěl tak dlouho, že naše kuře mezi tím stihlo vyrůst. Ty vole, fakt ale už velké. A jo, on vyrostl, nice. Následně jsem vyrazil do podzemí pro nějaké uhlí a během těžby narazil na tento modrý drahokam, který se bude později neskutečně hodit, a také se mi povedlo najít pár prvních diamantů. Poslední, co naší lodi chybělo, byly plachty, takže jsem se nyní věnoval množení a stříhání ovcí, když v tom brácha našel v podzemí opuštěný důl plný pavučin, které byly taktéž klíčovým materiálem pro zprovoznění naší lodi, a tak jsem vyrazil za ním. Tady hrozně od pavučin, kámo, let's go. Mezi hromadou přerostlých stonožek jsme tam také našli zombí vesničana, a tak jsme ho usadili do loďky, aby nedespawnul, a vyrazili zpět k povrchu. Pojdem. Stonožka u toho vesničana tady zase. Jo, ona je chycená v lodi. Jo, a stejně mě kousla. Kámo, už mě nebaví mít půlhápka věčně. Ty kráso. Omg. Tam jsem začal s výrobou důležitých věcí pro zprovoznění lodí, jako například kormidlo, tyto floutry, které zabrání jejímu potopení, když v tom na náš ostrov moře vyplavilo další zbloudilé námořníky. Koukni se k těm našim čestkám, tam zas nikdo je? Ha, no to fotete to s tím pádlem. Dáme si vyřídit nevyřízený účty. Co tady chceš? Jo, pust na něho kuře. Pojď kuře, dej mu. Dej jim kuře. Nice. Výborně. Jako poslední bylo potřeba vyrobit lodní motor, a když bylo hotovo, napnul jsem naše nové plachty a konečně byla naše loď hotová. Tak tady dáme motor, takhle, kormidlo, tak. Nespraví. A teďka assemble. Jo! Jo! Ty kráso! Sice jsme trochu nabírali vodu, ale fungovalo to. Jo. No tak to je... Prčeníčko. Kapitáne! Kapitáne, nabíráme vodu. Vítr do plachet. Je. Yeah. What? Co? What the fuck? Kapitáne, ale tohle není vzducholoď. Ty vole. Naše nadšení ovšem nemělo dlouhého trvání. What the fuck? Tohle byl motýlí leviathan. Obrovská morská příšera, která má navíc schopnost ovládat blesky. A netrvalo dlouho, aby si nás leviathan všiml. Bacha, bacha, něco je pod náma, něco je pod náma. Pryč! Rychle jsme odtam odpluli pryč a k večeru narazili na tuto menší loď s nemrtvými piráty. Nice. Ahoj! Ahoj! Dobrý achievement. Hele, tam je loď nějaká. Pojďme k ní. Piráti, ale pánové! No. S těmi jsme se rychle vypořádali a v jejich lodi našli nějaké jídlo. Každopádně mnohem zajímavější bylo to, co jsme našli pod vodou. Tady je úplně obří vrak. Vidíš tu plachtu pod náma? Aha. Byly to dva obrovské vraky lodí. Voda ale byla příliš hluboká, takže jsme prozatím vraky nebyli schopni vyloupit. Každopádně bráchovi se z jedné truhly podařilo vytáhnout tohle. Tady je strašně moc čestek. O můj bože. Tady je hrozně moc truhl, ale kámo, já to nedám. Já jsem něco našel. Já jsem něco našel. WTF, mušketa? Ohohoho, ale nemám do ní náboje. To bude tam dole, kámo. Tam toho bude strašně moc. Tam musí být hromada zásob. Bylo nám víc než jasné, že tam dole musí být hromada naprosto úžasných věcí. Každopádně jsme napřed museli najít způsob, jak věci vybrat a u toho se neutopit. Jenže prozatím se nám povedlo najít akorát tak flašku rumu. Tohle je pěkný, kámo. A padá z toho dřevo výjimečně s palem. kámo! O, truhla! Ty krásu, aha, tak kokos. Tak ukáž. Já věděl, že tenhle ostrov nebude úplně prázdný. Ty vole, to byl nějaký silný rum, brácho, kurva. Tak vezmeme sklenice na další. Je! Pane kapitáne, myslím, že nebudete moc schopný jít řídit. No, tak to asi ne, no, teďka ty vole. Hej, co je tam to? Co to je? Mně se točí hlava, já to nevidím. Něco tam čuhá z vody. Když jsem konečně vystřízlivěl, spatřil jsem pod vodou utopence se starým potápěčským vybavením. Tohle bylo ono, s tímto vybavením by prohledávání starých vraků byla naprostá hračka. Na dalším ostrůvku jsme našli tuto pirátskou šavli a tak jsme se mohli pustit do zhánění onoho brnění. Hele, přímo pod náma jsou, koukej, tohle potřebujeme, to je ono. Mám ho, tak pojď. Yes, mám kalhoty, potápěčský kalhoty mám. Já vidím ho, nice, mám taky kalhoty. Let's go. Let's go! Ze začátku jsme měli obrovské štěstí a neskutečně se nám dařilo. Každopádně ve výsledku to zabralo daleko díl, než kdokoliv z nás mohl čekat. A! Helma! Yes! Yes, nice! Bacha, plavek, to by další. Dobrý, už je na mě. Pojď, něco dropl! Helma, další! Let's go! Ne, gatě! A jo. Při hledání dalších utopenců jsme pod vodou zahlédli dalšího leviatona. Každopádně tenhle byl jiný než ostatní. Byl bílý jako sníh. Nicméně momentálně jsme měli trošku větší problém. Narazili jsme totiž na mořské pany. Počka, co to bylo? Mořský pany! Ne, ženy! Pomoc! Do nich! Pojď do nich! Pomoz mi! Kam oni berou jak svině? Co to je? Au! Jo. Jsem se snažil utopit, kámo, to si děláš srandu. Aha, jo, fakt. Pojď rychle na loď. Počkejte, nenechal jsem se? Dělej. Jo, mám ju. Nice. Ty kráso. Ne. Já mám 2 hapka. Prosím, rychle. Jo, zabiju. Yes. Ty kráso. Z pár srdíčky se nám podařilo je zabít a padly z nich tyto duhové šupiny, které se později budou velice hodit. Každopádně moc dlouho jsme si neodpočinuli, protože jsme narazili na první pirátskou loď zbloudilých námořníků. Tak hele, tady jsou trapdory. Jo. Oh, ty krásu, oni mají pušky, pozor! Aha, tak počkat. V truhle jsem jednu z těch pirátských pistolí našel. Počkej, tady je taky puška. Tady mám náboje. Tak pojď. Se zastřelit. Já zničím ze zadu toto. O, ty krásu, ale oni berou jak svině, mě dali na 3 rány takhle, kámo. Holy. Já jsem zničil spawner, už se nebudu spawnovat. Nice. Ale oni berou jak prase, kámo. Já mám 1,5 hapečka, jsem dostal 2 rány. Já jdu z druhé strany. A tak jo, zase jsem dostal. Jo, jeden mrtvej. Druhý mrtvej. Dead? Nice. Všichni dead. Jo, všichni mrtví. Tohle byla jen malá loďka a už tak mě to málem stálo život. Mohli jsme si jen představovat, co nás čekalo na obrovských lodích pirátských kapitánů. S touto novou pistolí bylo daleko jednodušší se mořským panám ubránit. Každopádně se přihnala další silná bouře a moře se začalo hemžit nejrůznějšími monstry. Leviathan! Ty vole. OK, tak pod náma je serpent. A jo, Ježíši Krista. To mě uhodil blesk! Jeden pryč, rychle. Kámo, jaká je šance? Ty vole! Viděl jsi to? Přímo pod náma. Skáče na nás. To si děláš prdel. Snažili jsme se z ní co nejrychleji vyjet. Každopádně cestou nás opět napadly mořské pany a potom se stalo tohle. Mám ju. Jedna dead, ještě druhá za tebou. Levo je ten přímo pod náma. Bacha, rychle nahoru, anebo. Co ty scales? Ty vole, co to dělá ten levo je ten, ty blesky. Aha. To spawne on. Tak. Rychle pryč. Kašleme na všechen loot, jdeme pryč. What the fuck? Přímo tady, přímo u lodi. Rychle odsud. Z bouře se nám sice odplout povedlo, ovšem mořští hadi nám byli neustále v patách a jednomu z nich se podařilo bráchu zhodit z paluby. No jasně, zase tady tenhle. Ne. Teď ho sežral. A další tady. Ty kráso, kámo, to si děláš srandu, co to je? Tady je to zamořený. Absolutně. Ty vole. Bacha, jde po tobě. Pojď, je přímo za tebou. Pojď, rychle naskoč. Jsi na lodi? Jo, ale ještě si serpent! Ne, what the fuck? Já jedu a my ho máme na sebou, ne! Počkat, já ho zkusím zabít. Co to je? Jo, dobrý, hit. What the fuck, ty zabij... My jsme ho bičnuli, Další! Ne! Další! Co to je? Kámo! To si děláš srandu. Počkej, zakotvíme u toho ostrova, zkusíme je sejmout. Rychle vyskoč z lodi. Honem. Tak pojď. Ty vole. Kůže mořského hada byla neskutečně tvrdá. Každopádně v tuto chvíli jsme neměli jinou možnost, než to prostě risknout, protože na pevnině jsme měli alespoň nějakou šanci. Vyskočil, vyskočil, pozor, pozor. Tady je strašně moc, kámo. Dostal, dostal, dostal. Yes! Nemáš, yes! Nice! Vem si ty skills rychle. Nice! Ještě ten druhej. Tak pojďte. Tady si další, další červený! Bacha, bacha, bacha! Rychle, rychle! Červený, jo, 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 bacha, bacha, bacha! Ne, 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 ne! Ty o, tady je absolutně obří, ale! Ten je obrovský, dostává ale! Střelil jsem ho! Zase! Dostává, já nemám náboje, já nemám náboje, musíme mečem. Pozor, pozor, pozor! Pojď do něj, pojď do něj! Pojďte, to dáme, už jenom kousek. Yes! Nice! Yes! Když se nám konečně podařilo nebezpečí zažehnat, pokračovali jsme v hledání potápěčského vybavení. A v tuto chvíli se na nás konečně usmálo štěstí. Teď jsem kapitánem já! Cože? To ti padlo z nich? Jo, to vypadlo z jednoho z nich. To si děláš srandu. Bráchovi se podařilo sehnat tento parádní klobouk a zanedlouho potom i potápěčské boty. Prosím, aspoň ty boty. Jo, boty! Fakt, že jo! Nice! V truhle se mi podařilo najít další pirátský klobouk. Jo, je tady čepice! Nice! Tak teď budeme ladit. A uhlí, paráda, to se bude taky hodit. Tak ukáž! Yes, let's go! A dokonce nám padl i trojzubec. Jo, mám ho! Mám ho! Jo! Ohohoho. No a na závěr se nám podařilo sehnat i druhou pirátskou šavli pro bráchu. To by mohl být ten druhý meč pro tebe. Jo! Fakt? Jo! Nice, paráda. Zrovna když jsem měl už rozbitý meč, kámo. Pobrajte emeraldy. V této menší lodi se sabotérem vevnitř se nám podařilo získat druhou pistoli a nějakou munici. Tak pojď, zabij ho rychle. Ohohoho. Yes, náboje. Hele, další pistol tady. No a nyní už jen zbývalo sehnat potápěčský chestplate. Každopádně k večeru jsme ve vodě zahlédli něco docela jiného. Co to je? Vidíš to? Pod náma. WTF? Nějaký drowned lord. Kámo. Co to je? Počkej, až ho máme na hladinu, tak ho střelíme. Pěkně, pěkně, pěkně. Co to bylo? Leva je to na nás. Ale leva ten, odjeď, odjeď, okamžitě odjeď, okamžitě odjeď. Chtěli jsme utopeného lorda zabít a tak jsme odjeli z Levajetonova dosahu k tomuto menšímu ostrůvku, což ale byla obrovská chyba. Tohle to byl doslova ten nejotravnější boss, kterého jsem kdy viděl. Pojď, já ho budu tohle a ty ho toto. Pojď do něj, pojď do něj. On má healing, kámo, on se healuje. Já vím, táhni na tu pevninu. Jo, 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 je tady, je tady. Pojď, obestav ho. Já se snažím, on zase leze do... Degeš. Pojď. Že by? Jo, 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 máme ho. Nice. Ne, ne, to si děláš srandu. Zalez. On jde na druhou stranu. On jde na druhou stranu. Jau. Proploti všechno, už máš jenom čepici. Nejen, že jsem přišel o celé brnění a o většinu jídla, ale navíc se nám ho ani nepodařilo zabít. On je prostě úplně blbej. Zastavil jsi ho? Ne. Já umřu. Zastavil jsem ho. Jestli nemá kam utéct, tak má kam utéct. Ano, to je nejotravnější boss, kterýho jsem kdy fightil tohle. Mám ho. Yes, yes. Chce... Jo, jo. Kámo, já mu... To mi neříkej, že nezabijem blbýho zombíka utopenýho. OK, kašlu na to, já ho tady prostě zabedním, vyfotím se tady souřadky. Potřebujeme lepší věci, kámo. No a aby toho nebylo málo, ten chestplate se zdálo být skoro nemožné sehnat. Kalhoty. 4 kalhoty mám a ani jeden chestplate nemůže padnout, bože. Já mám 3 helmy. Sekali jsme jednoho utopence za druhým, ovšem potom na nás opět zaútočil Leviathan. Je u nás, je přímo té lodi, rychle, pojď. Honem! Dostal jsem bleskem. Rychle. A tak jsme byli nuceni ruiny opustit a co nejrychleji odplout pryč, když v tom jsme v dálce zahlédli první loď pirátských kapitánů. Loď kapitána Rogera. O, tady je pirátská loď kapitán Roger. Aha. Ty vole. Obrovská, kámo. To je úplně obří, ne asi. Pod hladinou jsme každopádně zahlédli další utopence a konečně se nám podařilo ten chestplate sehnat. Helma. Padl! Fakt? Yes! Kámo, konečně, ty vole. Kámo, to si děláš srandu. Byli jsme v tuto chvíli ale tak daleko od našeho ostrova, že jsme dokonce proplouvali kolem bájné zátoky Pien. Zanedlouho se nám každopádně podařilo sehnat i druhý chestplate a tak jsme konečně mohli vyrazit zpátky k ostrovu. Mám chestplate! Yes! Tak a ten má dobrou durabilitu, ale jsem low jako svině. Nice, konečně. Ty kráso, 20. den, kámo, skoro. No, kámo. Jest, jo, konečně. Moje obrovská slepice. Ani víš, jak já tu vidím teďka, tyjo, po všech těch rybách a hadech, tyjo. Já taky. 20. den jsme si konečně mohli odpočinout. Připravili jsme si nějaké jídlo. Dobrá farma, ne, vole. Jo, dá se, vole. Jak dá se, kurva, nejlepší. A získané věci rozstřídili do truhel na pobřeží. No a s ránem 21. dne jsme vyrazili směrem k obrovskému vraku. Tak jedem. Letíme. Ne. Hele, jsme tady, tady to je. Tak musíme se přelít do toho potápěčského suitu. Oh, yes. Nazdar. Jdem. Ty jo. Já pálám úplně rychle dolů. To si páláš úplně rychle, cože? Tak ukaž, co tady máme. OK, emeraldy. Zbraně, kámo, všechny možné věci. Iron, hromada železa. Všechno to ber, všechno to ber. O, tady je ryb jak svině, cože? Vrak byl naprosto přeplněný poklady, zbraněmi, s municí a jídlem. Každopádně jsme museli celkem spěchat, protože s každou sekundou pod vodou se naše brnění více a více ničilo. V jedné z truhel jsme našli dokonce i nové brnění v podobě pirátského kabátu a těchto želvých bot. Double barrel. A tady jsou boty nějaký, turtle shoes. A jo, boty. Tak se je nasaď. Jo, tady jsou taky želví boty. Tady je hrozně moc věcí, kámo, WTF. Black powder. Já musím zase jako reálně nahoru. Ovšem potom jsme zaslechli tento příšerný zvuk. Co to bylo, co to bylo? Tohle byl fresher a mířil přímo na nás. Tam, pozor, pozor, pozor. Už plave, plave, plave. Pacha, vylez. Já jsem si říkal, že to tady nemůže být jen tak safe, tak pojď. No pojď. Hahaha, no pojď. Ty zubatá svině. Dívej na ňu. To je odporný úplně, to je jaká huba. Kdyby nás tahle věc chytla, bylo by do pár sekund po všem. Každopádně se nám jí naštěstí z bezpečí lodi podařilo vyřídit. Jo, mám ju. Nice. Vyrazili jsme tedy i pro zbytek věcí z vraku, každopádně potom mi praskla ta potápěčská helma a tak jsem ji musel z vody ven. Tady je žralok. Mně začal docházet vzduch, jak se mi rozbila ta helma. Ne, rychle, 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 rychle. Ty vole. To jsem málem nedal, OK. Oblečení v novém brnění jsme vypluli zpět k ostrovu. Každopádně cestou nám došlo uhlí. A tak jsme se pokusili vylútit tuto menší loďku s nadějí, že tam nějaké najdeme. Kolem lodi ovšem plaval mořský krokodýl, který bráchu málem zabil. Au, ten krokodýl mě má. A sakra! Pojď na loď, rychle, pojď na loď. A pojď za mnou, rychle. Shift, znova. A pojď rychle, rychle, pod něj. No a když jsme se konečně dostali na palub lodi, v truhlách jsme místo uhlí našli tyto pirátské bomby. A tak jsme je samozřejmě museli hned zkusit. O, pirátská bomba, cože? Odplásknu je tam dole. Tady. Tak pojď, dívej. Hahaha, papej! OK, ale ještě žijou, pozor. Jo, ty kráso, tak teď jsem dostal šlupku jak prase. Což se na prům. Dobrý? Nice. Zlatý jabko. 3 zlatý jabka dokonce. Jo. Krokodýla se nám s východem slunce konečně podařilo zabít. No a jelikož jsme neměli žádné uhlí, velice pomalu jsme dopluli zpátky k ostrovu. Celý 22. den jsme strávili vykládáním kořisti. Všechny získané ryby jsem nařezal na filety a dal péct. Kámo, tak... Tolik ryb, ty kráso, to nezežerem ani do konce. No a získané věci jsme opět rozstřídili do truhel. Nyní jsme ale chtěli trošku zvelebit náš ostrov, a tak jsem začal se stavbou druhé strany zálivu. Plánem bylo postavit takovou půlkruhovou pláž a uvnitř tohoto půlkruhu zhotovit přístav pro naši loď. Každopádně prvně byla potřeba sehnat opravdu velká spousta písku, takže jsem nakopal nějaké uhlí a vyrazilo se k nedalekému ostrovu nějaký sehnat. No a bráchovi se mezi tím podařilo sehnat tuto mušlovou dýku. Vytěžili jsme téměř všechen písek na ostrově, ale těsně před odplutím jsem si pod vodou něčeho všiml. Ale vidíš, ty jsi... Kámo, co to je za světla pod náma, WTF? A jo? To je nějaká podvodní vesnice. Co? Jaký město, kámo? Byla to celá podvodní civilizace. A tady jsou lidi podvodní. Místní obyvatelé vypadali jako něco mezi člověkem a rybou zároveň. A každý z nich měl svou vlastní profesi. Bylo to naprosto fascinující. Bacha, bacha, jsou tady zase ty obří ryby, co jsme zabili u té lodi, pozor, pozor, pozor. Rychle nahoru. Naší prioritou ovšem momentálně byla stavba pláže. A tak jsem pokračoval s pokládáním písku a během toho jsem našel tohoto papouška, takže seznamte se s Timim. Yes! Jsi vysedl na rameno. Let's go, tak teď jsem pravý pirát, kámo. Střídali jsme všechny možné barvy písku a upřímně to začínalo vypadat naprosto úžasně. Kámo, začíná to vypadat třeba úplně nádherně. To bude úplně velká pláž prostě. To všechno se ale 25. den změnilo. Pomalu se mi začínaly ničit všechny nástroje, a tak jsem si alespoň vyrobil novou sekeru a pokračoval v pokládání písku. V klidu jsem si s Timem pracoval na pobřeží ostrova, ale potom se stalo tohle. Jau. Ne! Ne! Co děje? Co je? To je smrt! On mi zabil papouška! Kdo? Ne, chudák Timmy! To je hajzl, kámo! Život je hořký. No a jakoby Timmy nestačil, večer se stalo tohle. Ne! Co je? Ty skeleton zabil kuře! Co? No to si děláš srandu. Ty vole, kámo. Žádný skeleton není. Kurva! Během jednoho dne jsme přišli o oba naše mazlíčky. No a ještě k tomu se všude z písku rojily tyhle kousací věci. 26. den nás navštívil Wandering Trader, který prodával sombrero. No a klobouk na tomto žhavém slunci přišel více než vhod. Yes. Tak to je styl. No a pamatujete si na tu kamennou sekeru, co jsem si vyrobil? Zjistili jsme totiž, že se nejedná o jen tak ledajaké sekery. Co? What the fuck? Co je? Dej si tu sekeru do ruky a klikni pravým. Cože? Ohohoho! What? Co jste zábili tu kámo? What the fuck? Ty zavrčel úplně. Slyšel jsi to? Počkej, počkej, počkej. A? What the fuck? Kámo, tak to, počkej, tak to mě zajímá, co dělá ten meč. Tyhle zbraně, ačkoliv byly pouze z kamene, byly naprosto skvělé. A tak jsem si rychle dovyrobil i šavly, doplnil uhlí do lodi a vyrazilo se pro další materiál na stavbu nové pláže. Narazili jsme na tento krásný písečný ostrov, kde se mi podařilo chytit tohoto humra. Já ho mám to! Já ho mám v kyblíku! Nice, tak toho si berem. Postavíme akvárko. A co je tamto? Nějaký pták na vodě? Tak na vodě. Jo? To je racek. Jenže jsem se nechal až příliš rozptýlit a zapomněl, co všechno se v těchto vodách skrývá. Je. Pozor, Leviathan! Leviathan. Dva! Tak to si děláš srandu, okamžitě odsud. Rychle odsud pryč, honem, na loď. Jo, tady. Honem, odsud. Ty vole, kámo, to jsou tady najednou tři? Motýlí Leviathani nás pronásledovali téměř při každé plavbě pro nový písek. A jeden z nich dokonce vyskočil na naši loď. What the fuck? Slez z mý lodě, okamžitě. Kámo, to si dáš... To si dáš srandu. Ty vole. Prozatím jsme tedy byli nuceni stavbu nové pláže přerušit. A tak jsem 29. den večer začal se stavbou našeho obydlí. Už nás nebavilo přespávat pod širákem na pláži, a tak jsem sebral všechno dřevo, co jsme měli, a pustil se do práce. Jako základ jsem použil dřevo z mahagonu, protože působí velice mohutně, vnitřek vyskládal duhovým eukalyptem a jako stěny jsem použil dřevo s palem, které rostly na pláži. Mou představou bylo postavit takovou dřevěnou budku, která by nás ochránila před veškerým nebezpečím, ale zároveň působila přírodně a příliš nevyčnívala. Ze přední strany bylo mým plánem postavit takové menší molo, ze kterého bychom následně mohli nastupovat na loď nebo prostě jen tak rybařit. U toho mě ale vyrušil další Wandering Trader, který prodával kaktusy, takže to jsem prostě musel koupit. Nakonec jsem ale molo dokončil a ve vrchním patru budky dokonce postavil menší balkónek. No a tak byla 33. den naše budka hotová. Měli jsme teď krásný záliv i s přístavem, ovšem řekněme, že naše kocápka nebyla úplně něco, s čím bychom byli spokojení. A tak jsme se rozhodli pirátům ukrást nějaký pořádný koráb. Já nevím jak ty, ale já bych teda uvítal trochu větší loď. Ano, to v skutku. Ano. Ano. Vyrobil jsem tedy všechno potřebné a ráno se vyrazilo na cestu. No a poměrně brzo se před námi jedna velice pěkná loď objevila. Ho. OK, tahle loď by docela šla. Byla to ovšem loď nemrtvých pirátů. Tito piráti byli prokletí kletbou mrtvého moře a každý, koho by se dotkli, by propadl stejnému osudu. No, už skáču. Už nás viděl, počkat. Je, bacha, on po tobě to střílí nějaký hovna. Ne, já jsem... Bacha, je, pozor, nejsou na palubě, běžte. Jo, ty kráso, tak ti beru jak prase, kámo. Když jsme se vypořádali s větší částí posádky, zajímal nás ten uvězněný zlatý skeleton. Ne, jsi hitnul, vole. Hlavu! A jo. Ohoho. Poslední, co teď zbývalo, bylo porazit samotného kapitána. A tak jsme nestráceli čas. Bacha, aha, to je kapitán! Dobrá. Pozor, ty vole! Já jsem opustil. Utíkej. Jo. Ty krásu. Ta zlatá lebka nás před smrtelným prokletím chránila. Nakonec jsme se postavili i kapitánovým důstojníkům. On je jaký nabrněnej, obrněnej. WTF, mám ho. A povedlo se, loď byla nyní naše. Pan Trident. Nice. Let's go. Z jednoho z pirátů vypadl tento zlatý klíč a tak jsme s ním otevřeli truhlu v kapitánské kajutě. Je krabík. To určitě, dej nám to. Naval. Kapák! Ty kráso. Z truhlice vypadlo neskutečné množství pokladů, včetně jednoho totemu a této akvamarínové lebky, která umožňuje dýchání pod vodou. Já jsem dostal kotvu z toho typka. Pojď, dostaneš kotvou. Je to tahne ke dnu. Shit. OK, tak to je hodně těžká kotva. Vymlátili jsme tedy i zbytek nemrtvých pirátů a vybrali všechnu jejich kořist. Jo, tahle mě zachránil, jak mám s tím didlisí s efektem, to je úplně skvělý. Ale knížky, gunpowder. Tady je další jídlo. Yes. Pomocí zlaté lebky jsem následně vyléčil i bráchu a s pomocí té akvamarínové lebky se pustil do zprovozňování lodi. Tak, potopíme se nebo nikoli? Máme to! Yes! A fungovalo to. Sice nám trošku zatíkalo do podpolubí, ale prozatím to stačilo k tomu, abychom dopluli k našemu ostrovu. Jsme doma. Tam jsem přidal dostatečné množství floatrů a po několika failech se nám podařilo loď utěsnit. Co děláš? Kam letíš? Co to je, vole? Let's go! Jo, kámo, hurá, yes! Už se to znáší. V noci jsme ale pod pískem uslyšeli povědomý zvuk. Počkej, slyšíš to? To je zombie vesničan. A jo, tady máme vchod, totiž dívej. Ne, nice! Dáme ho do té naší budky. Prozatím jsme ho posadili doprostřed našeho obýváku a rovnou do našeho nového obydlí přinesli i všechny naše věci. No a 36. den večer jsme byli konečně zabydlení. Nyní ale bylo potřeba oba zombie vesničany vyléčit a tak jsem vyrazil do podzemí pro obsidian, abychom se mohli vydat do nedru. Musíme jít... What? My jsme se... V houbě jsme se objevili přímo a přímo u pevnosti! Let's go! Takový houby tady, kámo, co to je? Hned jsme se pustili do zabíjení blazů, když v tom brácha našel tento červený drahokam. A jo, červená geoda! Červená. Nice, to taky bude potřebovat, výborně, já vem to. Ty jo, já mám ale, já si musím dát rum. Rychle, trochu jsem se přivožral, ale potřebuji ten regen z toho. Mám jich pět. Jo, já mám 3 tady, vem to. Ty jo, to je síla ta božena. To jsem neměl picelí, kámo. Tak dáme ještě jednu rundu. Dáme rundu, vole, Tak nedáme, práce, vole. Eventuálně se nám podařilo získat dostatečné množství blazerodů a tak jsme vyrazili zpět. Ve stínu eukalyptů jsem potom našel tyto hnědé houby a poslední, co tak k vyléčení vesničanů zbývalo, byl sugarcane. Takže jsme se rychle nalodili a vyrazili nějaký najít. Jo, tady jsou, na tom malém ostrově. Tady jsou, yes, kámo. Ty vole! Ukaž? To si děláš rnu, bacha, rychle z vody. To je obrovský žralok, absolutně, WTF. Dostal hitala ode mě. Bacha, jde po mně. Opatrně. Se žralokem jsme se vypořádali v celku lehce, jenže to zdaleka nebylo všechno. Jo, mám ho. Nice. Ježiš, ne! Uteč. Ježiš. To si děláš prdel. Bacha, běž od toho, běž od břehu. Kašlem na něj. Já chci jenom ten sugarcane, kámo, to si děláš srandu. Jo, tady toto. Bacha. Bacha, pozor! Já jsem chycený v nějaký dlouhý trávě. A máš ten sugarcane? Nemám. On ho rozbil? Počkej, já zkusím rychle vzít. Jo, tady je. Kámo, ani blbý sugarcane si tady nemůžeš v klidu vzít, ty jo. Konečně jsme měli všechno potřebné a tak jsem začal s vařením weakness potionů. Tak, výborně. Teďka potřebujeme počkat na noc, než budeme moc dovesovat druhý a oživíme je všechny naraz. Ano. Na noc jsme nakonec čekat nemuseli, jelikož začalo pršet a konečně jsme tak mohli naše vesničany vyléčit. Pojď, dej jim to obou. Nice. Během čekání na jejich vyléčení jsem začal s úpravami terénu na místě, kde bude stát budoucí vesnice. Ne, moje sombrero! Ne. No a když byla plocha připravená, začal jsem se stavbou 4 menších dřevěných budek. Stavěl jsem je víceméně stejným stylem jako naše obydlí. Pro konstrukci jsem opět použil mahagon a zbytek doplnil duhovým eukalyptem. Hej Tome. Ano. Skáci, tady ten mahagon. Lambáda. Chceš dřevo? No. Jo. Hele, a víš co? Co? Pokácej ještě tenhle. No prdele, to prorostlo zase s těma listama, vole. Brácha se mezi tím snažil u vesničanů získat nějaké dobré enchanty. A jak můžete slyšet, neskutečně si to užíval. Bending, mám to. Jo, za kolik? 10 knížek. Nice. Tak to hlavně zafixu ten trade, kupuj něho jednu. Jo, nice, let's go. On se nechce změnit, ale pořád kláde lena. Kam furt lozíš? Tak dobrý, vesnička je hotová. Hurá. Teď, když byla vesnička hotová, jsem nakopal nějaké uhlí a celý ostrov pokryl torčemi, aby byl bezpečný. Následně jsem jim hodil úplně všechno naše jídlo, aby se množili, jenže řekněme, že se jim úplně nechtělo. Tak, žerte. Třeba jim takhle dojde, že by měli dělat něco jiného, než tady listovat. Kámo, já jsem jí dal všechno naše jídlo, oni furt nechcou prcat. Nechali jsme jim tedy soukromí a doufali, že jim eventuálně dojde, co se po nich chce, nicméně v tuhle chvíli už jsme oba měli docela dost levelů. A jelikož v té podmořské vesničce byla knihovna, rozhodli jsme se, že ji od místních vyměníme za nějaké dary. Pobrali jsme tedy nějaké cennosti a vyrazili směrem k vesnici. Vítr do plachet! Jo, tady jsou knihovny, kámo. Pobrali jsme všechny knihy, které ve vesnici byly, když v tom se stalo tohle. Tady v té rozbořené struktuře to jsme měli i... Je! Leviathan! Aha, rychle, je na lodi! Je u lodě! Honem! Prasklo mě bleskem zase. Pryč odsud. Kámo, co si děláš srandu? Mysleli jsme, že se jedná jen o jedno z dalších monster, které toto moře obývají. Ale potom jsem si něčeho všiml. Leviathan na ty podvodní vesničany vůbec neútočil. Právě naopak. Vypadalo to, jako by se vesnici snažil chránit. Počkali jsme tedy opodál, než odplul, a konečně se vydali s podmořskou civilizací obchodovat. Můžeme dost daleko, zkusíme to, pojď. No ty běž tradovat, já nemám u sebe nic. Tak řekni mi, kdyby na mě šel, tak co mi dáš? Jo, on mi dal krabice, dal mi nějaký krabice, za lapis. Krabice? Jo, nějaký čestky. Za lapis a diamanty nám místní dali tyto malé truhličky, které obsahovaly nejrůznější věci. Ve vesnici dokonce bylo i jedno notch apple. Každopádně potom nám vesničané darovali něco daleko cennějšího. Děkujeme vám za vaše dary. Doufáme, že vám naše knihy pomohou. Zdejší vody jsou plné různých monster, ale nejhorší z nich je obrovský kraken. Musíte nás ho zbavit, prosím. Existuje ale jen jeden způsob, jak ho porazit. Musíte vyrobit kopii severní hvězdy. Jedině s touto zbraní máte šanci. K tomu vám pomůžou tyto svitky primitivních kouzel. Hodně štěstí, budete ho potřebovat. Poděkovali jsme tedy podvodním lidem a vyrazili směrem zpátky k našemu ostrovu. Nechtělo se nám povídačkám o Krakenovi vůbec věřit, nicméně cestou jsme narazili na naprosto zničenou loď, která byla daleko větší než ta naše. Takováhle loď se prostě nepotopí sama od sebe. A tak nám začalo docházet, že místní nejspíš mluvili pravdu. Tak či onak jsme se vrak rozhodli prozkoumat. Okej, nějaká potopená tunika, bandána, nic moc, ale je tady hodně kanpodra, nějaké knížky. Bandána, dá se bandánu. Ale počkat! Ta bandána dává sílu, kámo, strange. Cože, ta modrá? No. A jo, bandána of rage? Fakt, že jo? Cože? A to vypadá stylově, kámo, to je dobrý. Věci na přídi lodi nebyly vůbec špatné. Každopádně vzadu bylo něco daleko zajímavějšího. Vidíš to? Kámo, to je asi kapitán. Seděla tam kostra kapitána s neuvěřitelnou spoustou pokladů. Sotva jsme se ale ke kostře přiblížili, stalo se tohle. WTF, pozor, co? O co zbudil? Tak pojď, kapitáne. Kámo. Pojď, musíme sundat jeho ty co spawnul. Kámo, ty vole! Tak to se posral. Ty vole! Já potřebuji zlatý jabko, rychle, počkej. Já mám 2 hapečka, kámo. Nemrtvý kapitán dával neskutečný damage. Nechtěl jsem ale nalezené notch apple hned vyplýtvat, a tak jsem prostě vypil celý velký room. Já si dám room. Kurva, to jsem se zase ožral, kluci. Ani nevím, jestli je den nebo noc, ty vole, z toho, to je hruza. Jak seš na tom? Mám kocovinu, kámo. Onem. Dobrý, jsem v pohodě, jdem na to. Nakonec se nám ale přece jen povedlo nemrtvé piráty porazit. Pozor. Mám ho. Yes! Nice. Získali jsme hned 2 speciální šavle a taky obrovskou hromadu pokladu, který jsme tam samozřejmě nemohli nechat. Kámo, ale toho zlata tady, to poberem všecko. Kromě toho, ale v truhlách byly části této podivné zbraně. Kámo, pojď se podívat na ty čestky, ale nahoře. Tam ještě něco je? Jo, tady jsou ještě 2 čestky. Jsou nějaký část? Čeho si? School handle, tady school blade, tady je school guard. Jo, fakt, že jo? Když jsme veškeré cennosti pobrali, pokusil jsem si tuto zbraň složit. Oho, school crusher. Tu si děláš srandu. Ten meč bere 10. Co? Koukej na to. Tak to je brutál, kámo. Tohle byl ten nejsilnější meč, který jsme doposud našli. S východem slunce jsme se 45. den vrátili k ostrovu a ze získané hromady knih jsem se pustil do stavby Enchanting Table. Nicméně nám stále pár knih chybělo. Hele, Iron Golem už je tady, takže jsou vesniční rozmnožení. Nice, let's go. Konečně jste pochopili, co máte dělat, jo. Naše vesnice se také konečně začala rozrůstat a tak jsme vesničany vypustili do jejich nových domovů. Momentálně nás ale trápilo naše brnění. Za prvé bylo skoro celé rozbité a za druhé nás téměř vůbec nechránilo. Z těch starých knih, které jsme na ploubě našli, jsme se ovšem dočetli o prastarém vzácném kovu zvaném Neptunium, které je prý s obrovským štěstím možné vylovit z moře a vyrobit z něj brnění samotného boha Neptuna. Na lovení tohoto vzácného kovu jsme se ale museli pořádně připravit. A tak jsem zhotovil tuto rybářskou bednu s tímto zlatým prutem, ke kterému bylo potřeba vyrobit tento pozlacený háček, který zvyšuje šanci na ulovení pokladů. Dále byl potřeba samozřejmě plovák a také tento silný vlasec. Všechny tyto věci jsem na prut přidal a poslední, co zbývalo, bylo sehnat návnadu. Yes, červí farma. Jo, červy. Haha. Oj, žoužele. Když bylo o tohle postaráno, chtěl jsem ještě svůj prut oenchantovat na level 30. Každopádně stále nám chybělo pár knih do úplného enchanting tableu, takže jsme se nalodili na naši menší loďku a vyrazili do podvodních vesnic zbylé knihovny sehnat. Narazili jsme ale hned na dva problémy. Za prvé se knihovny vyskytovaly pouze v některých vesnicích. No a za druhé, tyto vesnice hlídali motýlí levajetoni. No, ale on si všimá mě! Ne! Honem, honem na loď! Kámo! Totem! Jo! Zdraj. Snažím se. Oh, ty vole! Dobrý, odplaval. Kámo! Tak kdybych teďka neměl ten totem, to si děláš srandu. No, to bylo... Oh, FTF! A ta knihovna tam ani není snad, ne? Já nevím. Nakonec se nám ale přece jen jednu knihovnu podařilo najít a tak jsme se konečně mohli vrátit domů a Enchanting Table dokončit. No a řekněme, že brácha na ty enchanty úplně štěstí neměl. Tak, poslední knihovna, máš? Proč jsou vesničani u ovcí? No, Unbreaking 3, Lock of the Sea 2, yes. Unbreaking 3, zase. Mám to odešknout na Unbreaking 3? Zkus. Čistý! Nakonec se mu ale přece jen dobrý enchant podařilo sehnat a hned na první pokus chytil přesně to, co jsme hledali. To si děláš srandu? What? Ty jsi chytil no. Na první pokus, kámo, jsem to tam hodil. Nepůjdu pickaxe. Děkuji. Kámo. Co to je? To má 2500 a durabilitu. Čum. Podařilo se nám vylovit Neptuniový krumpák. Nakonec se i mně povedlo získat dobrý enchant a tak mohlo velké rybaření začít. Lock of the Sea 3. Yes. Na sousedním ostrově jsme každopádně předtím zahlédli krávy, pro které jsme ještě rychle skočili, jelikož z kůže se dá vyrobit taková rybářská čepička, která má šanci na ulovení lepších věcí ještě zvětšovat. Jo, jsou tady. Nice, krávy. Jsem zapadl do díry. Stačí dvě, ne? Jo, to Lotě, pojď za mnou. Ne, ne, ježišmarja, jedeme jak rychle, ne? Co to je? Bože, vás tlačím. Počkej, ale kde je ta... What the fuck, kde je ta kráva? Co? Pane bože. Vylez, co to je? Kámo, ne, co jsi to udělal? Jo, dobrý, už jsi si zbavil, dobrý. Ano, hurá. Já nevěřím, máme krávy, kámo. Když byly krávy doma, mohli jsme se pustit do rybaření. A bráchovi se téměř okamžitě podařilo vylovit další Neptunovu truhlu. Zase? Jo. 2 ingoty. No a netrvalo to dlouho a i mně se jednu z těchto beden podařilo vylovit. O, mám to! Yes! Ok. Tak pojď, další 2 ingoty. Během rybaření nás ale neustále rušili nějací utopenci. A tak jsem se rozhodl otestovat zbraně z velkého vraku. Tak, sleduje, jo? Čum jsem za kanon, kde je? To je flinta aspoň. No, rachotí to, no. Rachotí to pěkně. Následujících 10 dní, ano, opravdu 10 dní jsme pouze rybařili. Jediná pauza byla v případě, že jsem šel množit krávy na tu rybářskou čepičku. Chytali jsme jednak neuvěřitelné množství ryb a také kousek po kousku sbírali části Neptuniové výbavy. Meč! Yes! No a když jsem si konečně tu rybářskou čepku mohl vyrobit, zjistil jsem, že absolutně nefunguje. Ta čepice měla dávat efekt štěstí, což má šanci na úlovek doslova znásobit. Každopádně ta moje nedělala vůbec nic. Naštěstí ale začalo velké období dešťů, což se nám neskutečně hodilo, protože ryby teď brali jedna za druhou. O, mám, yes! Tak schválně. Ukaž. O, bro. My hledáme Neptunium. Já hledám Armor a padne mi motika, vole, já mám prostě Neptunium houkávo. Taky se k nám znovu zastavil Wandering Trader, který tentokrát prodával červené kaktusy, takže tomu jsem samozřejmě neodolal. Pak se nám ale podařilo chytit Neptuniový luk, no a... Tak ale umíš? Já se snažím tak, ale kurva povědou dva bobové. Ty máš mušku jak z prdele taky, vole. Ze všech ulovených ryb jsem nařezal filety, které jsem následně dal péct, když v tom se nám konečně podařilo chytit první část Neptunova brnění. A padl mi. A ukaž. Helma! Tak vypadá skvěle, kámo. Mám ju! Tak pojď. Kalhoty! Let's go! Potom ale z jedné truhly padl tento Neptuniový prut a tohle, dámy a pánové, byl naprostý game changer. Tento prut v kombinaci s veškerým vybavením a Luck of the Sea 3 enchantem byl naprosto neuvěřitelný. A při lovení během deště ryby zabírali doslova každé 4 sekundy. Tohle bylo naprosto skvělé a velice brzy jsem díky tomuto prutu vylovil i zbytek Neptuniové výbavy. Yes! No way, kámo. Ne, to je česká. No to jo. Mám! Nice, pojď, ukaž. Nezničitelný, ale pozor. Oh hell na. Kámo, tak mám, what the fuck, ne? Pojďme řezat ty ryby. Jo, mám. Tak nice, pojď. Ukaž. Lopata. Oh. To je lůz, ty kráso, fakt. Mám. Yes, kalhoty. Ukaž. OK, jo, nice. Tak se vem. Tak to máme teď dva fullsety. Teď jsem myslel kvůli tobě rybu. Oh, tak to je brutál, kámo, koukej na to. Oba dva jsme teď měli celé Neptuniové brnění i nástroje a ryb doslova na několik dalších set dní. Z rybaření se nám také podařilo nastřádat celkem dost levelů a tak jsme naše nově získané věci vybavili těmi nejlepšími enchanty. Konečně jsme měli pořádnou ochranu před veškerými nástrahami tropických vod a tak jsme se začali připravovat na souboj s prvním pirátským kapitánem, kapitánem Agmerem. Kapitán Agmer byl mistr šermu a vyprávělo se o něm, že své protivníky jeho šavlí byl schopen rozseknout 2,5. Přípravy na tento souboj jsme nemohli brát na lehkou váhu a tak jsme si oba dva opravili a nabili několik zbraní ze starého vraku, pobrali dostatečné zásoby munice a 56. den ráno vypluli. Vyrážíme na výpravu, den 56. Plný vítr. A, tady je. OK, tak týpek má trochu větší loď než my, ale to vůbec nevadí. Zanedlouho bude naše. Přirážíme. Vzhůru na palubu. A, už jsou tady námořníci. Tak pojď. Piráti začali okamžitě vybíhat na palubu. Mám ho. Pozor na ty z pistolí. No a potom se ukázal i samotný kapitán Agmer. Se to opovažuje rušit můj klid! Je, to je kapitán! Myslím, že spadl přes palubu. U všech ťasů, herdek filek, vypadá to, že mají větší palebnou sílu než my. No, kdo uteče, vyhraje. Zatímco jsme bojovali s jeho pozuby ozbrojenou posádkou, kapitán Agmer se pokusil z lodě uprchnout. Dobrý, pozor, ten má kanon. Rychle, stáhnout se na loď, honem. Zpátky na loď, musíme přebít. Rychle jsme naše zbraně znovu nabili a vyrazili zpátky do boje. Tak jdem, pojď. Ty vole, tak jdem na ně, pojďte. Byla to naprosto neskutečná přestřelka. Piráti z podpalubí vybíhali jeden za druhým. Mám ho. Ty vole, do nich. Kanonýry hlavně, pojď pěkně. Bitva trvala doslova celý den a tak jsme se na naší lodi rychle vyspali a z rána vyrazili do podpalubí zničit jejich spawnery. Pozor, hned čemadou. Nice. Tak pojďte. Zničit spawnery. Honem. Nice. Jo. Jeden, druhý. Nice. Ty vole, ten kanon. Pojď. Do nich. Počkej, tady nahoru a obejdu to. Dobrý, máme. Tak pojď. Jo, spawner. Mám, zničil jsem. Ty vole, mám málo. Další, poslední, všichni spawner dole. Žeru jabko, nice, pěkně, pojď zpátky. Co se žeru tam pokálo? Tak to je hrozně moc, kámo. Jau. Tak pojď, přebijeme. Pojď nahoru. No a konečně se nám podařilo všechny piráty zlikvidovat. Yes. A kde je kapitán? Nyní už zbýval jen samotný kapitán. Ten ovšem nebyl nikde k nalezení. A tak jsme se pustili do jeho pokladů. Kámo, tak to jsou ale jiný poklady. Koukejte, všechno to pillagerský stříbro. Co? Z kterých můžeme dělat náboje. Tak co je tady? Ha, tady je trochu rumu, no. Malinko. Malinko. Tak, dáme si do nosu. Boženu. Peček. Protection 4 a mending knížka. Pirátská bomba. A jo, všechno bereme. O, tady zlatý jabka. 17 zlatých jablek mám. No čepl. Fakt, že jo. Nice, tak to si berte, já už jedno mám. Už jsme se pomalu chtěli vracet domů, když v tom ho brácha zahlédl na nedalekém ostrově. Tady je. Mám ho. Kde je? Mám ho. Kde? Mám ho. A jo, tady si sviští, tak pojď, kapitáne. U ďábla, našli mě. Tak pojďte, vy bídní psi. Tady máš. A tady. Hoho, kapitáne, nemáš šanci. Pojď, kapitáne. Yes. Nice. No z něho padl totem, let's go. Nice. A spousta pokladů. Ty jo, jak se nám snažil schovat, ne? Co to bylo? On prostě odplaval, kámo, on tam nechal loď a šel prostě pryč. Jako trofej jsme si vzali jeho obrovskou loď a 58. den se konečně vrátili domů. Po využití všech získaných levelů jsem ovšem zjistil dost nemilou věc. Ej, kde máme všechny vesničany, vole? Co? Oni byli s krávama a nejsou tady. A jo, co? No počkat, ale. Já žádného nevidím, ani ty naše knihovníky. No já taky ne, ale tam tu byly na mending jako typek vytradovaný normálně. Hlavně, že přišla naše želva, kámo. No to je dobrý, ale to nám mending neprodá. Během toho, co jsme byli pryč, někdo prostě připlul na náš ostrov a unesl jak všechny naše vesničany, tak i většinu dobytka. Bylo nám jasné, že pokud necháme ostrov takto neopevněný, zcela určitě se to stane znovu. A tak jsem začal pracovat na pořádných hradbách. Rozhodl jsem se pro stavbu takových kamenných útesů, ze kterých by se sice dalo dostat ven, ale nikoli na ostrov. Jako materiál jsem použil všechny možné druhy kamene a detaily následně dodělal pomocí schodů a slabů. A upřímně si myslím, že to vypadalo dost dobře. Když jsem však v noci dostavil první část opevnění, všiml jsem si tohoto podivného bozbaru. Prohledal jsem doslova celý ostrov skrz naskrz, ale nikde jsem absolutně nic nenašel a po chvilce ten bozbar prostě zmizel. V oblasti pláží jsem chtěl postavit hradby stejným způsobem, akorát z písku, takže jsem nasedl na naši malou loďku a vypravil se nějaký písek sehnat. Sotva jsem ale vyrazil, všiml jsem si pod hladinou něčeho úžasného. WTF, co to je? Cože, to jsou nějaký mořský koně? Tak to je nádhera. Čau, ty kráso. Jak tady filí prostě, to je úžasný. Hele, oni chcou kelp asi. Yes, pojďte za mnou. Pojď, ty taky. Ti mořští koníci byli naprosto nádherní. Snažil jsem se je všechny dovést k našemu ostrovu, jenže pak mi došlo, že je to prostě moc velká dálka. Takže jsem se rozhodl pro ně vrátit později s potřebným vybavením a pokračoval ve stavbě hradeb. Začal jsem tím, že jsem sandstonem ohraničil horní okraj, přičemž jsem používal všechny jeho barevné varianty, aby to nebylo moc jednolité. Následně jsem prostor mezi tím vyplnil dalším pískem a nakonec to celé dozdobil pomocí schodů, slabů a takových těch pískovcových špičáků. Pracoval jsem na tom dnem i nocí a doslova jsem se do toho tak zažral, že jsem absolutně nevnímal čas. Eventuálně jsem spodní část hradeb dokončil a tak zbývalo stejně hezky upravit i vršek. Doslova celou pláž jsem přeskládal tak, aby vypadala hezky vrstveně a přirozeně a následně se pustil do stavby samotných hradeb. Opět jsem používal všechny možné kombinace schodů se slaby, slabů s celými bloky a následně to celé dozdobil těmi pískovcovými špičáky. No a než jsem se nadál, byla 63. den v noci celá levá půlka ostrova obehnána hradbami. 64. den jsem začal pracovat i na druhé straně ostrova, každopádně napřed bylo potřeba pláž vyvýšit do stejné výšky jako na levé půlce. No a abych zbytečně neplýtval pískem, tak jsem ho úplně všechen z pláže vykopal a k navyšování začal používat veškeré ostatní bloky, které jsme měli. Tohle zabralo doslova několik dní a když bylo konečně hotovo, začal jsem nově vyvýšenou pláž opět pokrývat předtím vykopaným pískem. Když byla pláž dostavěná, mohl jsem konečně začít s konstrukcí základů hradeb i na druhé straně a hned v zápětí začít samotné hradby stavět. Nebudu lhát, byl to neskutečně repetitivní a vyčerpávající proces, nicméně stačil jediný pohled na to, jak dobře to vypadalo a prostě jsem to musel dokončit. Po ohrazení i druhé strany pláže jsme se přesunuli do zadní části ostrova, kde bylo v plánu postavit ještě vyšší útesy, nicméně v ten moment se přihnala obrovská bouře s neskutečně silnými větry, což mělo za následek tohle. WTF, vidíš ten bozbar? Co to je? Tady jsou nějaký vodní tornáda, kámo, what? A jo? Co to je? Na moři se vytvořilo několik obrovských vodních vírů, z nichž ovšem nejsilnější byl tento. Toto byla bájná Charybda. Hej, já nemůžu nic dělat, pojď do něj, už je malej, jo, dobrý. Ne, ještě tady je, pořád, teď je mrtvý až. Nice. A co je toto, kámo? Fuj. WTF? Tak to vypadá pěkně nechutně. To je obrovský vodní vír. Kámo. A tam je další ten podvodní, Počkej, zlikvidujeme napřed ten malej. Pojď, nasekáme ho na malý. Tak pojď. Yes. Ještě úplně malý. Nice. Okay. Je po něm. Ale tak to je brutál, WTF. Kámo, to vypadá hodně nebezpečně. Obrovský vodní vír nás začal i hned přitahovat k sobě. To je úplně obrovský. Mě to chytlo. Mě taky, kámo. Já nemůžu nic dělat, a hituje mě to. Neměl jsem jinou možnost, než se obrovské síle poddat. A když jsem byl v úplném centru, zaútočil jsem zevnitř. Jsem přímo v té držce. Kámo, ale nice. Docela jako bere, ty vole. No bere hodně. Za to, že mám takovýhle brnění, WTF. Nedokážu ho hitnout, tak kdyby. Pojď, už je po ní. A povedlo se. Yes. Nice. Let's go. Aha, mě padlo Heart of the Sea. Fakt? Jo. Let's go. Dívej. A přestalo pršet, jak jsme to zabili. A jo, fakt, že jo. Nice. Mně padl nějaký šnek. Aha. Co, to můžeš položit vodu tím šnekem, nebo co? Jo, já jsem právě položil vodu tím. Ten nekonečný zdroj vody. A jo. Dobrý, no, tak máme nekonečný zdroj vody, když jsme na moři. To je opravdu jako užitečná věc, no. Ano. Tady je fakt málo vody. Po poražení Charybdy jsme se chtěli vrátit k práci, ovšem na pláži jsme zahlédli dalšího zombie vesničana, takže jsme ho rychle zavřeli a 67. den ráno jsme se rozhodli naše bývalé vesničany pomstít. Nabili jsme tedy naše zbraně a vypluli na širé moře. A poměrně brzy se před námi z mlhy vynořila další obrovská loď, tentokrát pod velením kapitána Rogera. Kapitán Roger byl známý svou zálibou ve střelných zbraních a svůj cíl prý nikdy neminul. Kromě toho ale také rád uzavíral obchody s nadpřirozenem, konkrétně s lesními vílami, které jeho protivníky odzbrojili a on pak se svou posádkou zhrábl veškerou kořist. No a jak jsme brzy zjistili, všechno, co se o něm říkalo, byla pravda. Hele, kapitán Roger. Hej, kámo, tady jsou nějaký víly. WTF, co to je? Vidíš? What? Jo, a vidím houby. A jsou na naší lodi. Oni kradou zbraně, musíme pryč od nich. Jo. Já jsem ne, teďka jsem ji sejmul. Já jsem jednu trefil a ona uhla. Kapitán Roger nebyl vůbec jako Agmer, právě naopak. Sotva jsme vkročili na jeho palubu, přivítal nás svou pistolí. Jaká suchozemská krev sama odvahu vkročit na mou loď? To je kapitán, tady je kapitán. Spadl do vody zase. Dokonce i samotná posádka byla daleko více ozbrojena. Ty vole, honem nahoru, Snažil jsem se rychle přebít svou brokovnici, když v tom se stalo tohle. On má kanon tady tenhle. To si děláš srandu, kolik bere. Honem, zlatý jabko, tak pojď. Já mám taky kanon, šerife. Nechtěli jsme nic riskovat a když se tak kapitán znovu objevil, neváhal jsem ani sekundu. Tak kdo se to znovu chce rozdat? To je kapitán. Já se musím projít, kámo. Jau. Ten kapitán hrozně, tak pojď. Hrozně mlátí, kámo. Tak a kapitán je mrtvej. Nice. Yes. Tohle ale zdaleka nebyla výhra. Jeho posádka byla neskutečně silná. Jo! No tak to si děláš srandu. Honem, já mám dvě hopka. Kámo, ty si ho kanonama, to si děláš prdel. Dobrý, mrtvej. Ty vole. Au. Kámo. Mrtvej s kanonem? Mám jedno hápko. Tak to bylo brutální. Jeden hit, kámo. Jeden hit ještě z toho bleedingu a útrobí. Okay, zničený spawnery? Zničil jsem spawnery. Bacha, bacha. Kámo, tě s kanonama. To je brutál, prostej. Kámo, já mám dvě hápka. Dobrý, Já musím sežrat další jabko. Mám ho, Nakonec se ale přece jen povedlo. Jo, tady jsou kanonýři. Dobrý, spawner zničený. Pojď do nich, Yes! Nice. Tak tohle bylo brutální, kámo. Tohle bylo ještě horší, jak to předtím. Loď byla naše a tahle byla doslova přeplněna poklady a zbraněmi. Ohohoho, podívej se, co tady je. Kámo, masterkou. Tady jsou ty kanóny. Mending a Protection 4. A jo, taky. V jedné z truhel jsme dokonce našli bájnou šavli 7 moří, která je vyrobena ze samotných Poseidonových slz, což z ní činí jednu z nejsilnějších zbraní vůbec. Si můžeš skákat taky. Jo. To je lepší verze a tady další. A jo, fakt, že jo. Nice. A tady jsou lepší pistole, koukej. No ukáž. Ukáž, jak to vypadá. Jako, je to slušivý kabátec, co nebudu lhát. S tou čepici vypadá jak nějaká smetánka. A no čepl, no jasně. Zlatý jabka, let's go. Všechny poklady jsme naložili do podpalubí naší lodi a s lesními vílami v zádech vyrazili zpět k našemu ostrovu. No. Bacha, bacha, bacha. Odjeď, rychle. Ne, svině. To jak chtěla krást. 68. den jsme vzali nějaká sedla a vypluli směrem k místu, kde jsem předtím našel ty mořské koníky. Na tady máš jedno sedlo. Jo, tady jsou, koukej. Vem si kelp, koukej, jak jsou krásní, kámo. Čekáš si toho modrýho, pojď sem. Jo, pojď sem. Yes, hele, teďka není tam sedlo. Pojď, jo, ohoho. Yes, a čum, jak to sviští, kámo. What the fuck? Tak to je skvělý. Pojď. Připlav s nima k nám domů. Dáme tady do toho zálivu našeho. Svého koníka jsem nechal plavat v našem zálivu a hned vyrazil zpátky, abych mohl přivést i naší loď. Jo, už tě vidím. Ty vole, jsi rychlejší než ta loď pomalu. Jo, ty jsi rychlejší než já, what the fuck? Když jsem se ale vrátil, ten koník tam prostě nebyl. Že je? Tak ten můj už zdrhl. No to si děláš srandu. Hej, what the fuck? Ne, můj kůň. No, tak. To je paráda, to jsem si ho docela užil. Následně jsme začali pracovat na opevnění zbytků ostrova a začali odstraňováním zadní pláže. Ježišmarja, co tady furt... Já zkusím ten kanón, jo? Sleduj. Tak, žer! Jak odletěl úplně dopryč. Během toho se ale opět objevil ten podivný bozbar. Nicméně stejně jako předtím jsme nikdy na ostrově nic nenašli a tak se pokračovalo dál. Hele, hadí čupka. Jak dostaneš headshot? Bum! Jej, no to je škoda. Fakt, ženy v téhle oblasti jsou úplně divný, kámo, buď jsou rybí nebo hadí, vole, to je... No, no, to je tím podnebím. Když bylo hotovo, opět jsme začali se stavbou strmých útesů, které ale bylo vzhledem k výšce zadní části ostrova potřeba řádně upravit. Ke stavbě bylo opět použito několik druhů kamene a detaily dodělány pomocí jejich schodů, slabů a těch kamenných špičáků tvořící jakoby krápníky. Také jsem přidal tyto zarostlé varianty, které měly vypadat jako naplavené řasy a myslím, že to tomu dodalo opravdu hodně. Nakonec jsem kolem celého pobřeží rozmístil pochodně a řekl bych, že ten výsledek vypadal naprosto parádně. Hej, tak to je fakt strašně dobrý, kámo, to vypadá úplně úžasně. Nádhera. Pořád ale zbývalo dostavět i vrchní část hradeb a tak jsme se do toho bez váhání pustili. V tuto chvíli jsme na tom ale pracovali už několik hodin v kuse a bylo to opravdu znát. What the fuck? Co to je? Fuj! Co to bylo, kámo? Asi nám tu straší. Už jenom kousek, už jenom kousek. Ježišmarja. Jupi, jupi. Pokračovali jsme dnem i nocí a 73. den byly hradby okolo celého ostrova konečně hotové. No, hotovo! Jo, hotovo! Máme to! Ura. Máme to! Máme celý ostrov oplocený, kámo, chápeš to? Konečně, jupi. Ano, den 73. Vyrobil jsem si tento nový přílivový trident. Jehož enchantování jsem ovšem nechal na později, jelikož nyní bylo naším plánem postavit vlastní podvodní vesnici v našem zálivu, k čemuž byl ovšem potřeba nějaký prismarín. Původně jsem ho chtěl vykopat z tohoto podvodního chrámu, jenže ten byl hlídán tímto obrovským leviatonem. A jo, tam je leviatan přímo u nich. Ty vole. OK, OK, myslím, že se mu to moc nelíbilo. Běž pryč, běž pryč. Běž, táhni pryč. Rychle odsud. Ty vole. Ne, on je u nás. Co se to děje? Dobrý, je pryč. Kámo, what the fuck. Došlo nám, že takhle to asi nepůjde, jenže pak jsme nějaký prismarín zahledli v těch podvodních vesnicích, které ovšem byly leviatany hlídané také a navíc tam byly jenom slaby, které jsou naprosto k ničemu. Ale ne, to jsou... Ježiš, ne, ty vole, bacha, bacha, bacha! Honem, na loď. Já potřebuji jenom trochu prismarínu, já chci tu vesnici udělat totiž u nás. Ale tady jsou samý slaby, tady nejsou celý blok. Zase. Ty vole. Děláš srandu, kámo. Kousek opodál jsme ale narazili na něco šíleného. Krabici... WTF, víš, kolik tady žraloků? A co? WTF? To si děláš srandu, ne? Ale to je jakože úplně všude. No a samozřejmě, že jsem mezi ty žraloky spadl. Jau, podívej, kolik po mě jde. Jau, žraloci, kámo, tady je úplně hodně. Kámo, celý hejno za tebou plave. Blbý paryby. Nakonec jsme byli nuceni se k monumentu vrátit. A tak jsem rychle pobral, co jsem mohl, a rychle odtamtud vypadl pryč. Dobrý, to musí stačit. Padám odsud. No a po příjezdu domů započaly přípravy k rituálu, pomocí kterého se ta podvodní vesnice objeví. Tak. A teďkom potřebuju 4 emerald bloky. Raz, dva, tři, 4. Tak. A 1 diamond blok. Tak. A teď potřebuju to Heart of the Sea, kam co dal. Jo, tady. Yes, tam máš dál. Prosím, ať to jde. Emerald bloky sem. Diamond blok sem a na to dáme tady tenhle prismarín. Tak. A teďka už na to kliknutím srdce moře, tak. Yes! Oh, nice! Yes! Jsou tady. Kámo, tady je červený. Čau hoši, a jo. Nazdar. Let's go. Kámo, tady je červený, ale to je hustý. Já ho vidím, no. Dědula, ale tady bugle nějak. Ale tady je druhý aj. Čau šéfe, jak to šlape. Vesnice byla na světě. Hned potom ale začalo silně pršet. A tak nás napadlo, že se pokusíme jednoho toho motýlího leviatona skrotit. OK, zkusíme chytit toho leviatona, kámo. Nechtěl jsem ale jen tak ledajakého leviatona. Mým cílem bylo skrotit toho vzácného albína, kterého jsme kdysi při plavbě zahlédli. Pod rouškou noci jsme tedy dopluli na místo, kde byl naposledy spatřen, a zakotvili u menšího ostrova. Jo, ty zombíky. WTF? Co to je? No a po chvíli jsme tu obrovskou bestii zahlédli. Tady je! Kámo, ten je hustý, ale. Ten je nádherný, absolutně. Tak teď ho musíme nějak nalákat, kde je? Tady. Ten pod vodou hlídal nějaký podivný útvar. Každopádně na to teď vůbec nebyl čas. Hlídal. Ah, už je po mně. Už plave, pojď, pane k ostrovu. Abychom vůbec měli šanci leviatana ochočit, bylo nejprve potřeba ho vylákat na souš, což se mu ale dvakrát nechtělo. Ty vole, on načaržoval creepera výlstal. Kámo, půlka hápek v prdeli. To si děláš srandu. Nicméně nakonec se povedlo. Pojď, tady. Já už je po mně. Jo. Ty vole. Honem. Pojď. Yes! Teď jsem jen musel počkat, než leviatan zaktivuje svůj bleskový útok, neboť jedině v ten moment je možné se ho pokusit skrotit. Pojď, já potřebuji to maso, rychle. Já mám to maso. Pojď rychle, už je na souši, dobře. Yes, tady je. Tak počkej, až uhodí pleskem. Jdi zpátky. Pojď do teďkom. Pojď. Na poprvé se to ale nepovedlo, a tak jsem musel počkat na další blesk. Yes, tak pojď. Jo, mám ho! Nice! Yes! Hoho! Yes, koukej, jsem na něm! Yes, kámo! Tak to je skvělý! Bylo to naprosto úžasné! Sedět na hřbetu takto mohutného zvířete a prohánět se vodou bylo prostě nepopsatelné. Dej něco, co můžu usmažit. Třeba tady tohle je topíra. Ne! Ty vole! Ohohoho! Kámo, tak to je brutální. Rozhodl jsem se ho pojmenovat Marazul, což v překladu znamená modré moře, a vzhledem k tomu, kde jsme ho našli, si myslím, že to docela sedí. S novým kamarádem jsme se vrátili domů, kde jsem z toho červeného drahokamu vyrobil tuto hůlku, díky které můžu Marazulovi dávat příkazy. No a z toho modrého drahokamu jsem následně vyrobil tento soulstone, který mi umožňuje ho lehce přemísťovat, a také jsem ze srdce moře vyrobil tento konduit, který mému leviatanovi dodával ještě větší sílu. Tady máš. Yes. Má konduit na hlavě. To vypadá hustě. Ukaž. Yeah. Nice. Prostě jak pokéball, kámo. Čau. Kámo. Let's go. Pořádně ale štvalo, že mi uplaval ten mořský koník. A tak se vyrazilo pro další. Co ty tady, šerife? Tak už vím, kde seš, podle blesku. V rychlosti jsme každý jednoho ochočili a tentokrát je pro jistotu přivázali k plotu, aby to nedopadlo jako minule. Brácha se potom podle mapy vydal hledat další srdce moře a já mezi tím objevoval okolní podvodní vesnice, což se ale nelíbilo místnímu strážci. Je. Ne, tady druhý leviathan jde po mně. Tento leviathan byl neskutečně agresivní a rychlý, což se ukázalo dvojnásobně, když se brácha vrátil se svým novým koníkem. Tady na mě nemůže. On se dostal do té dekliny. Panem. Na ostrov. Jo, tady seš, dívej. Pozor! Nice, tady je peka pěkný, tyjo. Bacha, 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 utíkej, utíkej! Utíkej! Rychle, běž k domů, rychle! Já budeš úplně pryč. Po návratu domů nás ale čekalo menší překvapení. Ježíš, co to je? WTF? Podívej se, co se nám spounulo na lodi. Co? Co to je za hovado? Takový fotrák, vole. Kámo, jdeme na tu policii! WTF? Co tady děláš, papej? Chtěl jsem ho s Marzulem usmažit jeho bleskem, ale týpek se prostě mezi tím stihl utopit. Už se to pí, on se to pí. On umřel. Ne. A potom z něho hlava. To jako fakt? Jo, gigante head, počkat. Počkat. Hlava jak medicibal, vole. Dívej. WTF. V noci ovšem opět začalo pršet. A tak jsme se rozhodli skrotit toho černého levétna, který nás předtím napadl. Tady je. Vidím ho. Je, on na mě útočí. Plave za tebou. Já vím. Pojď, ho nalákám k nám domů. Ale hlavně ať ti nezabije levétna. Ne, on... Dobrý, schoval jsem ho. WTF, to je agresivní svině, kámo. Honem, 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 na pláž. Tento leviathan byl extrémně agresivní, ale i přes veškeré komplikace se nakonec povedlo. Pojď, vyskoč. Yes, je tady, je nahoře, pojď. Jo, ty vole. Yes, jo, teďka, rychle, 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 nakrm ho. Jo, pojď, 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 rychle, rychle, rychle. Nakrml jsem ho znovu a zas nic, nenažranec. On jde do tebe, ale. Jo, máš ho! Jo. Let's go! Marazula jsem nakrmil masem, aby se uzdravil, a brácha svého nového kamaráda hned vybavil konduitem. No a vzhledem k tomu, jak neskutečně rychlý a silný byl, jsme se ho rozhodli pojmenovat Hurakána. Oba dva jsme teď měli své vlastní leviathany, nicméně jsme se dostali do bodu, kdy naše Neptuniové brnění už nestačilo. A minulý souboj s kapitánem Rogerem to jen dokazoval. Jediná věc, tvrdší než samotné Neptunium, byly šupiny obrovských mořských hadů, ze kterých se v kombinaci ze šupin mořských panen dá vyrobit Tide Guardian Armor. A tak 77. den započal velký lov. Tady, přesně o tomhle mluvím. Zrovna fialový, obrovský, ty. Přesně tak, tak pojď, no pojď ty hlavo. Nejprve jsem zaútočil z dálky a následně skočil do vody. No pojď, no pojď. Mám ho, nice. Další malej fialovej. Sakra, tady mám ho, pěkně. Hele, tady je tenhle, tady je modrej, tmavě modrej, tak pojď. Aha. Nice. Ho, let's go. 7 šupen. A tady světle modrej. Čau, kámo. S prvními 4 serpenty jsme se vypořádali bez větších problémů. Jenže naši pozornost opět upoutal ten podivný kamenný útvar pod vodou. A tak jsme se ho rozhodli prozkoumat. No koukej, co to je? To vypadá divně. WTF, to je nějaká divná generace. Slyším tam vodu. Jo, tady dolů. Tady jsou... Co to je? Byla to nějaká podmořská jeskyně, kde ovšem existoval naprosto samostatný ekosystém. Vypadalo to naprosto nádherně. To je nádhera, vod, kámo. Pojď dolů. Co tam je? A jo, toto! O můj bože! WTF? To je nějaká podzemní zahrada, kámo. Počkej, ale tady je mrtvola. To někoho natáhlo. Počká, dívej, dívej na mě. Ty máš ten klobouk? Jo. A ty šneci tady, koukej. Jo, kámo, jsou tady všude šneci. A ty jsou úplně pěkný, kámo. Co to je za místo, tyjo? Tady jsou, a ještě tady po straně potom jakoby jeskyně. Co to je za květák? Co tady je za bobule? Pirakanta berries. Dobrý. Hele, tady něco je. Tady nějaká tajná místnost. Po prozkoumání této jeskyně jsme chtěli pokračovat, ale doslova do 5 minut nás zase něco rozptýlilo. Co to je? Vidíš to? Toto, že jo? Tady na břehu. Teď jsem na to koukal zrovna. To je nějaká želva. Co? Nazdar, brácho. Co to je, kámo? To je roztomilý, hele. Ne, asi to je pěkný. A to chci? To potřebujeme. Hoď na stup. Hej. Ne, on je moc tlustý, on se nevezl do lodí. Nebude tlustý i na laso? Doufám, že ne. Jo, mám ho. No ale... Jupí. Ne, že by to s ním nějak hnulo teda. Sakra. Už tady máme bloky. Právě. Jo! Jo! Nice! Let's go! Tak teďka ho rychle musíme dovést domů, než nám vyskočí někde. Jedem. Tak teďka to bude složitější, no, dostat ho nějak normálně ven. Teď musíme postavit most tady tímhle směrem. Tady z téhle strany. Pojď, pojď, pojď. Yes, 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 yes. Hlavně ne do vody. Ne, odle se zpátky. Yes, máme želvu. Let's go. On má furt potřebu les do mě, ale on do mě naráží, dívej. What? Ej, jo! Že by se u nás ale Hubert zdržel, se úplně říct nedalo. Ne. Ne, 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 nedělej to, nedělej, ne, ne, to si děláš prde. Hele, dobrý, dokud nejde do vody, tak je to safe. Má si rád pláže, tak. Ne, počkat, on jde za tou naši další želvu, dívej, tady je ta naše. A jo, jo, dobrý, on tak bude felit na pláži. Ne! Co? On se za... On dostal insta hit od vody prostě. Chudák Hubert, vole. Já mám v rukách jeho pozůstatky. 2 kusy ledu. Hubert měl krásný život, aspoň se svezl. 5minutovej. Ach jo. Vystavili jsme Hubertově zbytky v naší chatce, když v tom jsem z pláže zaslechl povědomý zvuk. Hele, tady zombie vesničan! Konečně jsme měli možnost naší vesnici obnovit, jenže dostat vesničany každého do své lodě byl doslova nadlidský úkol. Ne, oni jsou spolu v lodi, ježišmarja. Tak, honem, polož tu loď. Jo, jeden. Počkej. Ne! Jeden. Ne. No tak. Šašci. Jeden a... No prd, pojď. No tak, jeden. Já to kašlu. Víš? Tak. Jo! Let's go. Dělej. Jau. Ježišmar. Tady se mnou hraju ping-pong, vole. Když se konečně povedlo, oba dva jsme je vyléčili a teď už stačilo jen čekat. No a během tohoto čekání jsme se rozhodli získat šupiny z mořských panen a vypluli směrem do zátoky Pien. A jsme tady. Zátoka Pien. Tak kde jsou? Nějaký podezřelý tichot, jo. Ty vole, myslím, že jsem je našel. To si děláš srandu. Kolik jich je? Tak pojďte. Kámo, jak se na sebe úplně... Ježiš, mě topí. Jak to, že tolik berou? Mě berou, kámo, mě chytaj. Byl to naprostý chaos. Mořské pany i přes naše brnění dávaly neskutečný damage. Ty vole, kámo, jak to, že tolik berou? Snaží utopit. Pojď, musíme všechny pozabít. To je strašně nepřehledný, co to je? Další. Další. Počkej, jim dám kanon. Tady máš. Tak pojďte. Jedna, druhá. Ryby hnusný. Pojď, všechny rozsekej. Byl to příšerně dlouhý souboj, ale nakonec se nám podařilo všechny mořské pany vymlátit. Pojď, tady ta černovlasá. Pojď. Yes. Nice. A poslední? Ještě jedna. Zrska. Tak pojď. Yes, máme ju. Let's go, to je šupin. Měli jsme teď hromadu duhových šupin a tak už jen zbývalo sehnat dostatek šupin z mořských hadů. Před náma je si serpent, tamhle je si serpent, červený. Jo, vidím, let's go, červený. Po, ona skočila loď. Přímo na mě. Trefil jsem ho. No, nevidím, yeah. To tady je. Bacha, bacha. Mám ho. Nice. 14, kámo, šupin. Pěkně, pěkně. Zdálo se, že to půjde velice lehce, ale potom jsme narazili na největšího serpenta, kterého jsem v životě viděl. Už nám vyskáče, kámo. Tak tady ale naprosto obří. Ty vole, holy shit. What? Yo, kámo, ten bere jak prase, co to je? Kde, já ho nemůžu najmit. Já ho nemůžu najmit. Co? Bacha, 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 bacha. A další skáče. On mě sebral půlku hápek, kámo, jedním hitem. To je stage 5, to je největší, co může být. Rychle vlez, to nejvíc můžeš. Jo, tady je. Kámo, to si děláš srandu, mě to prostě... On by sebral jedním hitem z ničeho nic, prostě půlku. Ty vole, tady je fakt obří, kámo, kámo. Tak pojď. Dostal. Pozor. Mám ho. Yes. Nice. Pěkně, ještě tam druhý, ale pozor. Jo, on je tady, zalezlej v lodi. Jo, on je pod náma hned. Aha. No pojď. Jo, tady je. Ona vlezl do lodi. Tak, svině. S oběma serpenty jsme se nakonec naštěstí vypořádali. A tak mohl velký lov konečně začít. Ne, tady je pod náma. Jo. Tak ukáž. Je červený? Jo, je červený. Ne, fialovej. Tak pojď. Zabíjeli jsme jednoho serpenta za druhým. Proti Neptuniovému brnění neměli mořští hadi nejmenší šanci. Jsi serpent obrovský, kámo. Pojď do něj. Yes. Yes! Zatímco já se snažil sehnat dostatek šupin na fialové brnění, bráchovi padlo do oka brnění z červených šupin. Každopádně se nám dařilo najít snad všechny barvy, kromě těch, které jsme chtěli. Ty vole! Kámo! To bere jak prase. Já ho nemůžu hitnout. Já jsem ho hitnul kanonem. Dostal, ale sebral mě jak svině. No pojď. Plave. Tak, už doplaval. Nice, pěkně. Eventuálně se mi podařilo získat dostatek fialových šupin a tak už jen zbývalo sehnat ty červené. Jenže místo toho jsme našli dungeon toho utopeného lorda. No tak už máme na tvůj set, máme na jeden bronzový set. Já myslím, že máme na všechny sety, kromě toho červenýho. Počkat, počkat. Sea Serpent School. Haha. Oh, let's go! Tak to je mega vzácný, ale. Tenhle týpek nám minule totálně překazil plány, takže jsme se to tentokrát rozhodli otočit. Hele, tady je ten Drowned Lord dole, pojď, teď ho sejmem, kámo. Rychle jsme vyčistili horní patra a zamířili rovnou k tomu šaškovi dole. Tak dojezd se a jdem na něj, pojď. Tak pojď, ty šašku. Vím, že jsem to už říkal, ale doslova jsem v životě neviděl otravnějšího bose. No to oni mají nějaký lepší věci tyhle. Tak a teď pojď. Ty vole, mě normálně bere, kámo. Pojď, to musíme zabít, mi neříkej prostě. Kámo, kolik to má hápek? Jo! Nice. Co měl za brnění, kámo, co měl za brnění? Protection 4 tons 2, Unbreaking 3, Mending. WTF? To si děláš srandu, kámo, co to je za... Nic tam není. Tak to se vyplatilo. Potom, co jsme opět vypluli, se na nás ale konečně usmálo štěstí. Teda, alespoň jsme si to mysleli. Schválně, kámo. O, hele, vedle nás tady vlevo. Obrovský! Tak pojď, okamžitě. Kámo. Au, kámo, bere. Jak svině. Pojď do něj. Máme. Yes! Kolik? Jedno! Já si prdel. Já. To si děláš prdel. Jak může z velkýho padnout jedno? To si děláš prdel. Naštěstí se nám po chvíli podařilo narazit na dalšího červeného serpenta a tentokrát se konečně povedlo. Ne, je červený! Tak prosím. Mě to úplně odhodilo. A už tady skáče na mě. Já prokletý ruce, kámo, zabij ho ty. Pojď, yes. Kolik? 11! Nice! 11! Pojď, rychle odsud. Let's go! Jsem absolutně hotový. Na, konečně, padáme domů, kámo. Konečně jsme oba dva měli dostatek šupin. A tak se vyrazilo zpět k ostrovu, kde jsme si 82. den v noci vyrobili Tide Guardian Armor. Ukáž. God damn! To vypadalo luxusně, kámo. Naše nové věci jsme vybavili těmi nejlepšími enchanty. A to včetně toho přílivového trojzubce, který jsem samozřejmě musel hned vyzkoušet. Oh. Poseidon, God of the Seas. Hahaha. Double trident combo. Papej. Jo, tak ne. Tak teď papej. Tak taky ne. Mně to dává strange 4 ve vodě to brnění, kámo. Poslední, co zbývalo, bylo znovu sehnat mending, jelikož nám zbyly jen poslední 2 knížky. To se ku podivu za celkem krátkou chvíli podařilo a tak byly naše věci konečně vymaxované. Mending! Neptuniová brnění jsme vystavili na kraji našeho mola a jelikož nás minulý pirátský kapitán málem zabil, rozhodli jsme se naši loď vybavit několika silnými kanóny. Nice. První kanón. Nejprve ale bylo potřeba kanóny otestovat, abychom si náhodou neodbouchli naši vlastní loď. A ku podivu to fungovalo. Tak napřed to zkusím bez vchodu, když tam prostě budou 2 bloky díra. Tak, takže koule a torčka. Jo, právě jsem nám udělal díru do lodi. Ne, ta už asi nepopluje, kámo. Stejným způsobem jsem tedy kanóny rozmístil do naší velké lodi a následně vyrobil další 4 i na druhou stranu. Loď byla připravená a tak se po nabití všech potřebných zbraní mohlo 86. den ráno vyrazit. Při projíždění okolo velkého vraku se nám ale opět objevil bosbar Kirké a tak jsme se jí opět neúspěšně pokoušeli najít. Co je tohle? Podívej se. Kde? Nějaký utopenec, tady úplně divnej, ale to není ona. Co to je? Potom jsme ale nedaleko spozorovali menší pirátskou loď a tak nastal čas naše kanóny otestovat. Jenže se stalo tohle. Tak. Paul. Aha. Tak takhle to asi úplně nepůjde, no. Díru v lodi jsme rychle opravili a zkusili to stejným způsobem jako doma, ale z nějakého důvodu to prostě stejně nefungovalo. Když tady dám takhle kouli a takhle to odpálím. Tak to rozebeš. Z technických důvodů byly kanóny přesunuty na horní palubu. A když vše fungovalo jak mělo, mohlo se konečně vyplout vstříc dalšímu pirátskému kapitánovi, kterým byl kapitán Stašu. Kapitán Stašu byl známý svou zálibou v kanónech a tak jsme se ho rozhodli přivítat ve stylu. Je čas otestovat naše kanóny. Tak nabít, na můj povel pal. Haha, yes! Znovu, nabít a pal. Kanóny udělaly do kapitánovy lodi obrovské díry. Mysleli jsme, že tohle bude naprostá hračka. Nicméně, když jsme se snažili zakotvit, ukázalo se, že kapitán měl v rukávu skryté eso. Aha, zdá se, že pár bídných červů už přestal bavit život. Zabij je, Razgarote! Kámo, what the f? On má sílu Leviathana, to si děláš prdel. Kámo, jak to? Pozor. Kámo, OK, musíme ho sejmout napřed. Teda agresivně jak svině, ale. OK, zakotvíme tady. Kde je? V bezpečí jsme ale nebyli ani na palubě. No, je u nás. On skočil nahoru. Padej do prdele. Zhodili jsme ho, dobrý. Je dole. Ty vole. Kámo. OK, my máme ale taky Leviathany, kámo. Já zakotvím tady a zabijem ho našima. OK, kotvím tady. Tak pojď. Pane, rychle do vody. Tak, žer. Ah, to už taková sranda není, co? Pojď do něj, rychle. Pojď, yes! Nice. To je nemožné. Zapte je, vy smradlavá chátro. OK, Leviathan down, teďka kapitán. Jdeme na loď. Tak jdem na ně, pojď. Mušketa, čau. Yes. Nabít. Tady je, kámo. Nice. Oh shit. Kámo, nadhazuji jak svině. Nice. Dva dole. Žer. Kámo, oni vedou jak prase. WTF. Kámo. Mám ho. Nice. Musíme si přebít zbraně, rychle nahoru. Naše zbraně se ale začaly pomalu rozbíjet. Ponem se dojezd, jo, mám půlku hápek, kámo. Tak pojď. Dobrý, zavrl jsem ho. Dvě hápka. Skap, nice. Bacha, kanoníři. Ty vole. Jedno hápko. Já musím žrat golden apple. Ty kráso. Já musím na souš, já mám zlhlej prach ve vodě. Kámo, rychle na polbu. Mám půlku hápek. Žer jabko, když tak. Žerte! Ne, já to minul! Mě něco hitlo! To si děláš srandu! Tak pojď, mušketa! Yes! Oh shit, jsem mimo loď! Byli jsme v obrovské přesile. Spod polubí vybíhali další a další piráti. Kámo, jich tady je hrozně moc, co to je? Já to zkusím rašnout a zničit druhý spanler. Yes, jeden mám, ale musím zrhat. Yes, druhá zbraně rozbitá, kámo. Kanonýři jsou down? Yes, pěkně. Nice. Pěkně. Poslední spawnery tady. Dva spawnery. Mám jeden. Pojď, to už dáme. A povedlo se. Úspěšně jsme porazili celou jeho posádku. Kde je kapitán? A klasicky mimo loď. Aha, kapitáne. Jen pojďte. Mám tu dost pro oba. Já se spadl za ním. Sakra. Do prčic. Kolik bere? On mě ubral střel skoro všechny hápky na ránu, kámo. Tak pojď. Já mám taky kanon, šéfe. Ty vole. No já -5, to si děláš srandu. Kapitán s tím kanónem ale dával neskutečný damage. I s tím nejtvrdším brněním jsem byl nucen sníst noč apple. Pojď, to už dáme. Nakonec se nám ale přece jen podařilo kapitána porazit. Nice. Yes, let's go. Pobrali jsme veškeré poklady, které na lodi byly, ovšem v kapitánské kajutě byl kromě obvyklých věcí i tento zvláštní hvězdný prach a jakási zvláštní rukojeť. Po vybrání lodi se vyrazilo zpět k ostrovu a 90. den jsme konečně dopluli zpět, kde nás ale místo zaslouženého odpočinku čekalo tohle. Raid, kámo. Jak jako raid? Ty děláš srandu. Jo, my jsme dostali z něho bad omen, že jo, když jsme ho zabili. A jo, no. Jo, tady jsou. Tak pojď. Pojď, šerife. Jak ho to schlamstlo. Druhá vlna se ale spounula pod útesovými hradbami, takže jsem rychle nasedl na Marazula a s nájezdníky udělal velice rychlý proces. Jdeme usmažit, kámo. Jo, jsou tady, slyším je. Ukažte se, jo, tady jsou. Čau hoši, nazdar, jak to šlape. Asi nic moc, řekl bych, hele, tady je další. Nice, tak, kde je to prase? Papej! Nice, mám jednoho. Pojď! Yes! Yes! Jak nic, kámo. Proti Marazulovu blesku neměli nejmenší šanci a zanedlouho bylo po všem. To je pech, co? Pojď, uhryzni ho! Papej! Yes! Nice. Hotovo. Tak to bylo hodně easy raid. V 91. den jsem se rozhodl postavit akvárium tomu malému humrovi, co jsme ho tehdy chytili do kyblíku. Nebylo to nic extra, ale s přidáním detailů jako kelp, mušle nebo mořská tráva si myslím, že to nevypadalo vůbec špatně. Tak, tady je lobster. Yes. Čau kámo. Naše vesnice se konečně krásně rozrůstala a tentokrát jsme si díky hradbám mohli být jistí, že nám naše vesničany už nikdo neunese. Po přidání nových cest nás ale napadlo, že bychom naše leviatony mohli rozmnožit. A tak jsem připravil tento chaluhou obalený steak a mohlo se jít na věc. Jo, to bude stačit, výborně. Tak teď potřebuji nějaký kelp. Tak a mělo by se to dělat, že dám maso a kelp vedle toho. Yes, výborně, mám to. Hele, pojď sem, jdem na to. Funguje to tak? Jo, já ho taky vyvolám, tak pojď. Yes, dívej, já mu to dám a pak to hodím tobě a ty mu dáš ten zbytek. Klidněte se, na každého se dostane. Hele, dívej, tak jdem na to, jo? Na, a dej to tomu týmu. Yes. Jo. Butterfly leva, já ten egg mám. Ukaž. Yes! Ohoho. Za 33 minut se vylíhne. Let's go! Jde ho položit? Nice. Určitě jo. Tak, jdem si zpátky svýho. Yes, kámo, let's go, tak to je super. Dáme ho třeba tady. Oh, to je úplně obří. To je vajco, vole. Náš ostrov teď už vypadal opravdu krásně a to jak nad hladinou, tak i pod ní. Čau sousedí, jak to jde? Dobrý. Nicméně naše pláže mi pořád připadaly takové prázdné. A tak jsem po celém obvodu zasadil několik palem a samozřejmě kaktusů, protože těch není nikdy dost. Právě nám vrostla palma do stromu a zabila nějakou můru, co tam byla. Pak se ale znovu objevil bosbar Kirké a tentokrát se nám ji konečně podařilo najít. Hele, a už je tady zase. Tak kde je? Kde je, kámo? Já fakt. Ne, teďka už fakt to už jako... Prostě kde je, kámo? Já jdu najít. Vylez, ať seš kde seš, tohle už mě nebaví, tady nějaká hra na schovku. Pojď, to fakt kde? No, tam někdo je, co tu je? Kde? OK, to je ona. Tady. Co tu je, kámo? Kam jako jdeš? Ale už slyším, jak se chechtá. Tady pobíhám celý. What the fuck? Ha? Ona mě proměnila v prase! Co to je? Koukej na to! Proč prase, kámo? Prasečí prokletí. A jo, tady je. WTF? Najdl ho, Tomáš. Na 2 minuty. Co a to je? A tě nepromění taky, pozor. Kámo, proč jsem prase, WTF? Co to je za random shit? Když jíte jako prasata, tak budete prasata. Však to je z těchto, z mýtů a pověstí, jak proměnila celou posadku v prasata, protože byli hladoví, ona jim dala nažrat, ale naštvalový ji, jak jedli všichni jak prostě hnusně, tak je všechny proměnila v prasata. Jo, to je jako ona, jo, tohle. No. Jo, aha, 3, 2, 1. Yes, koho budeš proměňovat v prase, co? No? Nikoho. Tady tohle z ní padlo. Prasečí hůlka nějaká. Ne! Jau! Já i ty zombíky můžu proměnit v prase. Tady, papej. Který seš ty? Já tě nepoznám teďka. Tady. Jo. Jo, už tě vidím normálně, dobrý. Když prasečí prokletí odeznělo, pokračovalo se ve výzdobě ostrova, zabíjení frešerů, odporný hnus. A pak jsem si něčeho všiml. To pořád ukazuje, že 33 minut? Nemusím vás to ve vodě. Jo, už se líhne. Brácha mezi tím krásně vyzdobil náš velký eukalyptus a pak jsem si řekl, že bude lepší to vajíčko dát do bazénku, aby byl čerstvě vylíhnutý leviatan v bezpečí. Zbytek dne byl věnován sázení kaktusů. Yes, kámo, kaktusy. A 96. den ráno si vajíčko začalo konečně klubat. Teď to prasklo. Jo. Teď to prasklo, slyšel jsem třápnutí takový. Jo, vidím ho. Dívej, líhne se. Už se líhne. Yes. Kámo. Tak to jsem zvědavý, jakou bude mít barvu, kámo. Tak pojď, každou chvíli to musí být už. Oh, hele. No tak. To se musí každou chvíli vyhnout, kámo. Už se v tom úplně mele. Jo. Tak pojď. Yes! Let's go! Nazdar, bráčo! Čau, kámo! Oh shit! Nice, čau! Jak troubí! Měli jsme teď celou rodinku. Vyrobil jsem mu jeho vlastní soulstone, aby se mu v naší nepřítomnosti nic nestalo a během noci 96. dne jsme se začali připravovat na bitvu s posledním z pirátských kapitánů. Opravili jsme naše rozbité zbraně, vzali dostatek munice a nakonec všechny naše zbraně vybavili silnými enchanty. No a když bylo vše připraveno, mohlo se vyrazit. Posledním pirátským vůdcem byl kapitán Albrecht, který si liboval zejména ve výbušninách. Ovšem proslýchalo se, že uzavřel smlouvu se samotným ďáblem. S úsvitem 97. dne jsme jeho loď konečně našli a mohla tak započít poslední námořní bitva. A kapitán Albrecht, tady je. A začali jsme pořádnou sprchou dílových koulí. Přivítáme ho, jak se sluší a patří. Nabít a pál. Pal. Spod palubí začali hned vybíhat piráti, takže jsem rychle vyvolal Marazula a všechny do jednoho je usmažil. Tak kdo je další na řadě, pánové? Je po něm. Tak, to by stačilo, jdeme na loď. Marazulův blesk celou loď zapálil, teď byla ta pravá chvíle zaútočit. Jaká bídná mrzká lůza usiluje o můj koráb. Co to bylo? Já jsem vystřelil. What the fuck? Pozor, pozor, pozor. Opatrně. Dobrý, mám ho. Kanoníři, pozor. Tak, jeden. A tady jsou. Tak, pojďte. Yes, a pozor, nahoru. Ty vole, ta celá hoď hoří, kámo. Všechno šlo podle plánu a dokonce i samotný kapitán kvůli požáru utrpěl dost vážné rány. Jenže pak se stalo něco neuvěřitelného. Jak ubohé. WTF, co hýluje, co to je? Viděl jsi, tak mu to vělo? What? Extrémně rychle. Nakrmím vás olovem. Ty vole. Pozor, pozor, pozor. A jo, ono bomby. Prý jeden mrtvej. Ty jo, já hořím, co se stalo? WTF, oni berou jak prase. Nikdy se nevzdávám bez boje. U ďábla, zapte je. Tady máš, žer, mušketa, pojď. Mrtvej, tak opatrně, opatrně. Další kanolíři. Mrtvej, mrtvej, tady je kapitán. Opatrně, kanolíře, pojď. Ty vole, bomby. Rychle snížit spawnery, Ty vole. Jeden. What the fuck? Kámo. Kapitán mě rychlostí svých útoků úplně ochromil. A pak se stalo tohle. Tohle bude váš konec. Žádný hlas radosti, ať slyšet není. Žádný člověk, ať s nadějí k nebi nepohlédne. Ať proklejí tento den ti, kdo dovedou probudit hněv Krakena. What the fuck? Co to je, kámo? Já si tím nemůžu dostat. Nakonec se ale přece jen povedlo. Já to zkusím kanonem. Pojď. Yes, mám ho. Nice. Porazili jsme posledního pirátského vůdce. Vůbec jsme netušili, o čem to kapitán mluvil a hned se pustili do rozebírání pokladů. Nicméně v jedné z truhel byla tahle věc. WTF, tady je Nether Star. V tuto chvíli jsme to sice ještě nevěděli, každopádně tento nález byl naprosto klíčový. Z lodi jsme pobrali úplně všechno a na závěr ji naprosto zasypali dělovými koulemi. Moře bylo nyní naše, absolutně žádná loď neměla proti našim kanónům nejmenší šanci. Jak odlítl. Mysleli jsme, že moře bylo konečně osvobozeno, jenže potom se z hlubin vynořilo tohle. WTF, co to je? To si až radu, vidíš to? Ty vole, to je kraken! To je kraken! Fuj, ty zvuky, kámo. To si... a jde po nás. Rychle, plej vítr. Pluli jsme tak rychle, jak nám jen plachty dovolovali. Ovšem kraken byl daleko rychlejší. Je přijel pod náma. Jde po nás, Bacha, bacha. Mě zhodil z lodi. Ne, rychle nastup. Kraken se naší lodi držel neskutečnou silou, ale nakonec se nám povedlo z jeho sevření dostat. My ho vezem s sebou! Ne, a mě mlátí, kámo! Ty vole, mě taky! Kámo, co to je? Ty vole! Mě zase vyhodil z lodi, kámo. Počkej, musím si ujet. Yes, setřel jsem ho. Ty vole! Pojď, pojď! Rychle nastup! Honem, honem! Yes! Což na lodi? Jo. To si děláš srandu. Dobrý, setřásli jsme ho. Jo, zasadil jsem ho. To skoro nic nedělá, ty pistole. Pojď, jedem domů, Musíme ho fajtit z pevniny. Tady na moři nemáme šanci. Jsme doma, jsme u ostrova. Tak pojď. Konečně jsme se dostali na pevninu a souboj tak mohl začít. Velice rychle nám ale došlo, že ani na souši nebylo vůbec bezpečno. Už jde. Já vím. Já mu zkusím zleva ten aspoň trochu dát. Opatrně. Tak pojď, dej mu. Yes. Nice. Yes. Ty kráso, pěkně. One, už jde po mně. Honem, zales. Yes, mám ho. Schoval jsem ho. Ty vole, co to je? Oh shit. WTF. On těma chapadlama dosáhne až sem. Pozor, Ta potvora z nějakého důvodu útočila na naše Neptuniová brnění. No a jakoby samotný kraken nestačil, stalo se tohle. Raid. Ještě raid do toho, to si děláš srandu. Ty drž toho Krakena, já musím zabít ten raid. Jo. Co vyděloval, kámo? Zrušil jsem teda prostě. On se píchal moje kaktusy. Ne, jde po mně. Oh shit. Já jsem si to dořepl. To si děláš srandu, co to je, kámo? WTF. Pomoct. Co mám jako dělat? Bojovali jsme s Krakenem tváří v tvář, ale všechno bylo marné. Kdykoliv se nám konečně podařilo mu něco ubrat, během sekundy se jeho život doplnil zpátky. Kámo. To je brutál, prostě, já nemůžu nic dělat pořádně. Já taky ne. Počkej, třu do kanu. Tak pojď. Já jsem nic neudělal. Nočepl druhý, prosím, rychle. Yes, on mi rozkousal helmu, já jsem si na Neptuniovou. Pojď do něj. Dostává. To je brutála prostě, kámo, co to je? Rychle jebko. Já nemám boty. Neptuniový, honem. Mně se rozbije armor, já potřebuji nový armor. Dobrý. Setřel jsem ho na chvilku, rychle. Já potřebuji nový armor, prosím. Nahoru na palubu. Kámo, jde úplně rychlej. Já vím. Dělej. Ty vole. Pod lodí. Honem. Yes, šable, prosím. Honem. Kámo. Honem. Yes, utekl jsem. WTF, kámo! Díky šavli 7 moří se mi podařilo z Krakenova sevření uprchnout. Rychle jsem své zdevastované brnění vyměnil za Neptuniový set a v tom mě to napadlo. Ti vodní lidé zmiňovali nějakou zbraň, která by Krakena měla být schopná zabít. To je ono, dali mi přece ty kouzelné svitky. Já jdu rychle, kámo, vyrobit to kopí. Odlaďte na lodi, já jsem schovaný na lodi. Jo, nice, já jdu rychle vyrobit to kopí. V kombinaci s hvězdným prachem, diamanty a zlatem jsem vyrobil 2 úlomky čarovného kamene. Jo, Shard of Witchstone, let's go. A s přidáním Netherstar vytvořil kopí severní hvězdy. Potřebuji tu Netherstar, on je na té lodi, kámo, ten Netherstar. Na naší lodi v Česku potřebuji tu Netherstar, podej mi, prosím tě, rychle. To mě sahazuje z té lodi. Bacha. Kde? Tady. Yes, rychle, díky. Nice. Tak, diamant, držátko, kameny a Netherstar. Yes! Kopí severní hvězdy. Mám to. Tohle musí zabít, kámo. To je ta zbraň, o které mluvili ty podvodní lidi. S touto zbraní byla Krakenova smrt jistá. Tak pojď. On vlezl na našu útes, kámo, vidíš to? Co to je? Yes, jdem do něj. Ohohohoho. Tak pojď. Fungovalo to. Kopí dávalo Krakenovi neskutečný damage. Já musím dělat další jabko. Oh shit. Ty vole. To se tomu dá se. Pojď do něj. Pojď. Ty krása, mě přehodil, kámo. Dostává. O těm chapadla budu se naštěm. Je v vodě. Ne. Jo. Tak pojď, jabko a pojď. A po téměř dvoudenním souboji Kraken konečně padl. Kámo, to kopí bere jak svině. Pojď, to dáme. Už skoro. Pojď. Prosím. Jo, pojď, už jenom jeden kousek. Jo. Let's go. Oh, můj bože. Prokletí zlé ledové královny bylo konečně prolomeno. Nicméně stále zbývala ještě jedna věc. A tou bylo krakenské sushi. Mě z něho padly, kámo, chapadla, koukej. Jo, z toho se dá vyrobit sushi, kámo. Uděláme si poseidonovský sushi. Tak, kelp máme upečenej, chapadlo a cukr. Yes. Tak, dobrou chuť. Koukej, kámo, co nám to dalo záležitě. Skoč do vody, to odletíš dopryč. What the fuck? To je extrémně rychlý. A tak jsme přežili 100 dní v Bermudském trojúhelníku. Já vám hrozně moc děkuju, že jste se dokoukali až sem. Budu moc rád, pokud tady dáte like s odběrem, protože za chvíli máme těch 50 000. No a na závěr bych chtěl moc poděkovat PaoliMu, Plejovi, Bekimu, Diamondovi a Jakarimu, že přijali pozvání do tohoto videa. No a to už bude ode mě úplně všechno, takže u dalšího videa zatím ahoj!